Jo. Tak to je dobrý, to vám děkuju. Jestli už za to, že budeme potichu, nám budete tleskat dneska večer, tak to nás čeká úplně pohodový den. Já vás zdravím, dobrý den. Jsem nadšen, že vás tu je tolik. To je skvělé, protože já osobně v tom cítím něco jako o naději, nebo o tom, že prostě pořád všichni nějak doufáme, věříme, že to nějak jít musí, že prostě, když se dějou nenormální věci, takže není normální, aby to tak bylo furt. A do začátku ještě obzvlášť všem pánům, kteří tu jsou, se musím omluvit. Já myslím, že dnes, když jsme se tu takhle všichni sešli, když je to nastavené tak, abyste se vy všichni mohli ptát, kdykoliv budete chtít, když je to prostě o tom, že dnes tady má být mezi námi vzájemně jasno, tak já bych začal tím, abychom si to opravdu mezi sebou jasně pojmenovali. Tak tady pánové, prosím, nezlobte se na mě. V původních variantách vypadala i naděje, že by to dneska uváděla Iva Kubelková, ale nakonec to dopadlo takhle. To. Říkám si, některé dámy by to mohlo rozptylovat zase, takže třeba si i budete jako líp pamatovat, o čem to bylo a co se tady řešilo a o čem jsme se vůbec bavili. Ještě, já se dívám, že se sem všichni nemůžou dozadu vejít. Neexistuje způsob, jak byste ještě ti, co jsou v předsálí, mohli dostat dovnitř? Já myslím, že tady třeba podél, ještě vpředu podél beden byste se mohli dostat. Takže jestli chcete ze zadu, tak jako tady ještě po stranách se takových určitě třeba 10 lidí vejde. Ať nemusíte být úplně venku v předsálí. Netušíte někdo, kolik je přesně kapacita tohoto sálu, když je takhle nadspanej? Ne, 400? 500? 400? 600? Tak tedy zdravím všech 600, kteří jste sem přišli a prosím jedno pravidlo pro dnešní den. S dovolením vezmu si právo, že až program dnes bude trvat 2 hodiny a více než 2 hodiny, pokud se to stane, protože to je hodně závislé na otázkách, které vy budete případně klást, tak si beru právo, že to mám právo přerušit a ukončit, protože prostě to už pak je jako strašně dlouhá doba, ale samozřejmě, že to ruku v ruce taky znamená, že můžete dál potom psát na Facebook nebo přímo kontaktovat pozitivní evoluci a vlastně ten dialog může pokračovat pořád dál. Takže s dovolením toto jediné právo si pro sebe budu uzurpovat už od začátku. Jinak opravdu tu jsme proto, abyste se vy mohli ptát. Jsou to naše hostesky, které mají mikrofony. Holky, kdybyste prosím vás zvedli ruku s mikrofonem, ať vás všichni uvidí. Jedna, druhá. Jo. A když budete chtít položit nějakou otázku, tak prostě zvedněte ruku, přijde k vám naše sličná hosteska, dá vám do ruky mikrofon nebo vám podrží mikrofon, vy řeknete otázku a hosté dnešního večera pozitivní evoluce vám budou odpovídat. Asi ten nejdůležitější muž, který to všechno spustil, který to odstartoval, toho bych vám představil jako prvního. Já teď zrovna s hodou okolností mám ve střižně hrubý materiál, který jsme spolu natočili a on tam v jedné chvíli, když se tak jako rozpovídal o tom, jak by svět měl fungovat a jak by věci měly být a jak by se to mělo napravit, tak jsem se ho ptal, jak je na tom s idealismem a jestli není třeba, jako kam až ten idealismus zasahuje. A ten pán mi říkal, idealista, tak před pár lety jsem teda rozhodně žádný idealista nebyl, protože to jsem byl spíš jako analytický matematik. A jestli teda teď idealista jsem, tak možná, ale naivní nejsem, to teda rozhodně ne. A to je dobrý, tady někdo rovnou řekl ano. Tak já vám dám možnost, abyste to posoudili sami a abyste se s ním seznámili. Dámy a pánové, dovolte mi, abych vám představil Karla Janečka. Dobrý večer. Dobrá. Dobrý večer. Tak naivní furt, ne? Záleží na definici slova naivní. Já jsem slyšel nádherný, že to je něco jako nalézat jiná řešení nebo něco takového. Takže to slovo, to původní význam toho slova je tak pozitivní, takže v tomto smyslu já bych se možná i opravil, že když se veme ten správný význam, tak klidně mohu být i naivní. Ale v každém případě významu toho slova, jak to chápe drtivá většina naší populace, tak rozhodně naivní nejsem. Bláhový taky ne.
Bláhovi to už vůbec, tam ani snad ta pozitivní interpretace nemůže být. Není. Takže v žádném případě Bláhovi to. Idealista. Idealista, budiš, to je, myslím, rozumné slovo. Ideály by měl mít každý člověk a já vlastně, když nad tím tak přemýšlím, tak spokojený člověk asi je dobré, když je idealista, protože prostě má ideály, no, takže v tomto smyslu velmi rád. Jak se to tak stane, že se z matematika klik stane idealista? Se jednoho tak se zbudí a řekne si, matika už mě nebaví, na burze je vyděláno hodně, tak to bych tak dělal. Ne, tak zase tak úplně bych to nevěděl. V jistém smyslu, já jsem si zpětně potom uvědomil, že jsem idealista vždycky. Uh-huh. Protože už od mládí, od dětství, já jsem vždy měl tu vizi, že ta naše existence zde má hlubší smysl, i když mě to nepřišlo racionální, ano, v té době za předpokladu materialistické teorie mě nepřišlo racionální předpokládat, že naše existence by měla mít hlubší smysl, protože prostě svět vznikl náhodou, nicméně stejně jsem cítil, že to určitě hlubší smysl má, takže v tomto smyslu jsem byl idealista. Akorát jsem to aplikoval minimálně teda. Dobře, můžeme si sednout, tady asi, že bychom to takhle pojili. Pokud kdokoliv máte otázku už teď, tak se zeptat můžete. Má snad teď hned někdo rovnou nějakou otázku do začátku? Nemusíte, to jenom bych se zeptal já. Když si tehdy na vysoké škole zakládal firmu RSJ, byl to spíš projev idealismu nebo naopak projev pragmatismu? No, to je vynikající příklad, no. To byl vlastně projev idealismu, v jistém smyslu. Ale stejně mi to rozmlouvali, že to je k ničemu, ale jsem si řekl, proč to neskusit. Ale na druhou stranu to byl racionální projev idealismu, protože to byl prostě takový, že to může vyjít a že když to nevyjde, tak se taky nic neděje, takže jako proč to neskusit, no. Mm-hmm. Ale on ten právě v uvozovkách idealismus se opíral o celkem racionální argument a to byl už tehdy vymyšlený docela chytrý algoritmus, jak obchodovat na burze, jestli se nepletu. Tak tomu není. Ten původní důvod založení RSJ byl ten, že jsem vznikla kuponová privatizace a mě začalo bavit obchodovat s akciemi, protože to prostě byla zajímavá hra, takové věci mě bavily. A viděl jsem, že člověk, když obchoduje, tak platí poplatky a zároveň, takže jsem viděl, že by mohlo být zajímavé mít takzvaného obchodníka s cennými papíry, který přímo zprostředkovává obchody na burze. Tehdy to bylo čistě motivace, bylo obchodování s českými akciemi. Ono to nějak začalo fungovat? Ono to dlouho nedělalo téměř nic. My jsme měli prostě náklady v řádu 5000 korun měsíčně a výnosy podobné. To spíš bylo, že jsme obchodovali svoje akcie a ten biznis se začal rozjíždět ke konci 90. let, roku 99-2000 a také to díky tomu, že jsme se spojili s kolegou, s dnešním předsedou představenstva Liborem Winklerem. O čem to bylo ten úspěch? Bylo to o tom, že jste dokázali vydržet dostatečně dlouhou dobu, nebo že jste narazili na nějakou zlatou žílu, kde jste najednou pochopili, tohle je velký kšeft, tohle je velká rána, ta nás posune kupředu? Bylo to o tom, že jsme měli dobrý nápad, respektive ta postupnost byla taková, že jako RSC jsme obchodovali systém na obchodování úrokových futures a není podstatné, co to je. To je jenom velmi, velmi v rychlosti to vysvětlím. A my jsme začali obchodovat velké objemy a dostali jsme velkou slevu na poplatky, takže jsme měli levné poplatky a v ten okamžik jsme se rozhodli, že začneme dělat právě tvůrce trhu. A to byl prostě, to byla příležitost, jedinečná příležitost, kterou jsme měli a ten úspěch spočíval v tom, že jsme prostě byli schopni to udělat opravdu systematicky, analyticky, matematicky správně, což překvapivě v té době ještě nebylo tak zvykem, jako je to dneska. Když jste vymyslel pozitivní evoluci, když jste vymyslel nový volební systém, měl jste podobný pocit, jako když vás tehdy napadlo to, co jste popsal těmi cizími slovy kolem matematiky? Já bych řekl, že ten pocit byl jiný. Ten pocit byl nesrovnatelně lepší. Protože když i se začátkem obchodování RSJ ani ve snu nebo vůbec jsem nečekal, co z toho může být, pak když se to začalo rozjíždět, tak jsme již viděli, nebo já jsem viděl, že to může být a že to bude velká věc, ale pozitivní evoluce, to bylo jasné od začátku. Takže jakože to bude fungovat?
No, že to bude 100% fungovat, to není ještě jasné, ani ku podivu ještě ani 100% dnes, protože no, to právě nezávisí na nás, to závisí na všech lidech, ale že ta vize, ta myšlenka je správně a ten potenciál, jak je obrovský potenciál lepší společnosti, tak to jsme již věděli, no. Pozitivní evoluce konec konců na světě není tak dlouho. Tak. Prozatím děkuji moc. Já bych sem pozval dalšího pána, který možná pro spoustu svých známých idealistou byl. Nevím, nakolik si to o něm myslí ještě teď. Je to pán, kterého popadly takové věci, jako že bude měnit systém dopravy u nás. Začal na už celkem plném trhu autobusů provozovat svoje autobusy. Pak ho popadl takový nápad, že by chtěl jezdit s vlastními vlaky. No to už si klepali na hlavu skoro všichni. Politici hlavně, protože já si to teda představuju, to je moje subjektivní interpretace, třeba to vůbec není pravda, ale já si představuju, že si říkali, no tam ho přece nepustíme, nejsme blázni. A ti, kteří v tom podnikali, tak ti zase říkali, no tam je to neprůstřelný, tam ho politici nepustí. A ten člověk vydržel dostatečně dlouho a tím pádem teď mám tu čest a velké potěšení vám, dámy a pánové, ale vám většinou asi známého představit pana Radima Jančuru. Zdrav, dobrý den. Večer. Ahoj. Dobrý. Můžete si klidně sednout už tu. Okay. Pane Jančuro, dokážete odhadnout, co si o vás mysleli vaši známí, když jste poprvé někde nahlas řekl, a já budu mít vlaky? Spousta lidí si myslí, že to nelze mít vlaky. Že vlaky může mít pouze státní společnost. Přitom je to normální vozítko jako každý jiný. Když se rozhodnete vy si koupit nějakou mašinku nebo takovou tu drezínu šlapací, tak můžete jezdit teda klidně na kole. Musíte zaplatit teda 5 korun za kilometr plus nějaký ošupný, to bude pár haléřů za drezínu, a můžete jet do Prahy a šlapat u toho. Ale vy jste mi neodpověděl, co vám na to řekli vaši známí teda. Vy jste řekl, že vám řekli, že to není možné. Ne, tak moji známí mi věří, že všechno je možné. Ale myslím, že spousta z vás si myslí, že na kolejích mohou jezdit pouze státní dopravci, což je blbost, protože kole je to stejný jako silnice, stejný jako vzduch a každý si může v Evropské unii dělat, co chce. To má zajímavý přesah, tato odpověď. No nic, každopádně, kdyby každý z nás si koupil drezínu, tak můžeme v pohodě se prohánět po kolejích, až se budou hory zelenat. Přesně tak. A pak přijdu s nápadem, že proč byste všichni měli šlapat, ne? Když můžete ty dreziny zapojit. A já vám tam hodím nějakou lokomotivu předtím a do té Prahy vás odvezu já. A vy jste vlastně jenom přeskočil ten krok s těma drezínama. Jo, jo, naprosto zbytečný. Drezína to je něco jako rotoped, který máte každý v obýváku a používáte ho pouze jako věšák. Když jste o tom začal vyjednávat s politiky, že byste chtěl fungovat jako železniční dopravce, jaký jste měl potom pocit? Nerekapituloval jste to svoje rozhodnutí? To jsem poprvé narazil a poprvé jsem procitnul, že žiju v Česku. My jsme nakonec se museli vlastní cestou. Já se strašně omlouvám, promiňte, do té doby ne. Do té doby, já jsem naivní občan, věřím v tuto zemi a ve chvíli, když věříte v tuto zemi, znamená, že věříte v policii, věříte v soudy, politikům nemusíme věřit. Tak minimálně policii a soudy musíte věřit. V případě, že přestanete věřit soudy nebo policii, tak je potřeba se odstěhovat z této země, protože přestanete mít smysl pro spravedlnost a pro správné věci. Takže já jsem věřil, že když přinesu nabídku, která bude levnější, než kterou nabízí konkurenční dopravce, protože na spoustě tratí v autobusové dopravě i vlakové se pobírají dotace, to je naprosto normální. Tady jsem tady našemu hejtmanovi, panu Haškovi, přinesl nabídku o 150 milionů ročně levnější, že si se mnou aspoň sedne a pokecá, ne? Když mě, aby mi řekl, že mě nechce, protože fakt musí těm českým dráhám pomoct a nakoupit si tu jejich službu dráž. A samozřejmě já ho už 2 roky naháním, já jsem ho 2 roky neviděl, protože se mi vyhýbá, aby mi odpověděl, proč si nevzal naši nabídku nových moderních vlaků, které by jezdily po Jižní Moravě bez dotací. A tehdy jsem věděl, že u politiku, přes politiky to nelze, ačkoliv oni nerespektují právo české, evropské, a dovolat se práva je právě těžký.
tak jsem se rozhodl jít na to, aniž bych ty politiky potřeboval, abych jim mohl ukázat takhle. To znamená, začal jsem jezdit bez dotací. Já se omlouvám, když... nevím, jestli vám řekli, že se to přenáší po internetu. Michale. takže jsem se rozhodl jezdit bez dotací a tím pádem jsem opravdu mohl ukázat jako... A jezdit, bez dotací si můžete jezdit po celé Evropě, jak chcete. Musíte platit samozřejmě za tu dopravní cestu nebo za tu silnici, to je jasný, ale můžete si jezdit. Takže jsme dokázali, že tam, kde České dráhy pobírají dotace, dokonce i na dálnici Praha-Ostrava, i Praha-Brno, obrovský dotace, tak tam my dokážeme jezdit i v těma drahýma vlakama bez dotací. Samozřejmě bez autobusy fungujeme bez dotací taky, takže jsem jenom dokázal to, co funguje v celé Evropě, že to lze i bez dotací, alespoň na těch hlavních tratích samozřejmě. My se ještě k té debatě samozřejmě vrátíme dál. Teď asi jedna z posledních otázek. Je něco, co byste řekl, že jste se hlavně naučil za posledních pár let? Co tak jste začal prosazovat ty vlaky? A co jste, jak jste říkal, procitnul, tak jsem, věta po probuzení, co by to bylo? Ať to všichni víme. Když jsem založil firmu, tak to bylo před 19 lety, jsem byl studentem 4. ročníku VUT a tehdy jsem měl dostatečnou dávku naivity. A díky tomu, že jsem byl naivní, tak jsem začal podnikat s naivitou. A to je, myslím si, že jako hrozně hezký. A ta naivita je hrozně důležitá, takže jako to se netýká tebe, to je právě jako to, ty máš, jsi idealista, krásný a to se mi líbí. Takže naučil jsem se, že pokud nemáte sebedůvěru, tak musíte mít aspoň tu naivitu a časem, až tu naivitu budete ztrácet, tak musíte doplňovat toho sebedůvěrou. Takže to jsem se naučil, že díky kombinaci naivity a sebedůvěry pak si dokážete v hlavičce tak nějak srovnat myšlenky a víte, že neexistují překážky, které nelze zdolat, nebo nelze zdolat. A ve chvíli, když si tohle to uvědomíte, máme všichni stejnou kapacitu mozku a využíváme ji všichni tak jako na 10-20%, já už ani to ne. Míň. Jo? Ty na kolik? Já si, jestli dobře vím, že mi to někdo říká, to jsou prostě procenta, ale to já se nejsem jistý, jo? To jsem řekl, jsi řekl geniální matematik. De facto mozek ani... Já ten mozek skoro nepoužívám. Mozek vůbec nepoužíváme de facto. A jediný naše, nás od Čech dělí ten úspěch a neúspěch jenom v tom, jestli si věříme nebo nevěříme. A ta sebedůvěra, na ní se dá zapracovat, ta není jenom od rodičů, a dá se prostě vymakat pevnou vůlí. Paráda, děkuji. Já vám zatím, pánové, děkuji oběma. Ono to zaznělo ne úplně jednoznačně na první signální, ale zaznělo to v těch slovech, co říkali oba dva pánové, které jsem vám zatím představil. A nebo já jsem měl pocit, že jsem to tam slyšel, pak mě když tak prosím vás opravte, že je taky potřeba určitá posedlost, že je potřeba určitá fakt jako koncentrace na to, co člověk dělá. A můžu vám říct, že když jsem si přečetl takový krátký životopis toho pána, kterého vám představím teď, tak to první, co mě napadlo, bylo, že ten chlap je fakt posedlej tím, co dělá. A to druhé, co mě napadlo, je, že to je chlap, kterému není vzdálená určitá míra sebeironie. Jenom ten člověk je tak posedlý správným mechanismem zpracování, řízení, pěstování potravin a všech možných produktů, které plynou třeba ze zemědělství, že sám sebe označil, a teď to vyslovuji správně, že je biosexuál. Wow. A já bych tím pádem poprosil pana Tomáše Mitáčka, kdyby byl tak hodný a uvedl to do souvislostí. S ovečkama, ne? S biosexuál. Pan Tomáš Mitáček, dobrý den. Dobrý den. Jste spoluzakladatelem a dlouholetým vedoucím dceřiné společnosti Sonentor, kde pracujete nyní jako projektový manažer, a jste spoluzakladatelem prvního svazu ekologických zemědělců a zpracovatelů biopotravin v České republice Pro Bio. Je to pravda? Je to pravda. Zapsané. Je i pravda to, co jsem říkal, že jste posedlí tím, aby ty věci fungovaly tak, jak mají, aby to bylo správně? Ne, já jsem si myslel, že mě to ušetříte, že to nebudete veřejně prezentovat, že to zůstane. Tady jste to napsal, tady je to přišlo, jako, že jste to sám řekl. Jo, já jsem to vymyslel a prezentuje to jako terminus technicus, poněvadž můj pozitivní vztah k životnímu prostředí je do té míry silný, že tady to označení prostě unesu.
Jste ženatý? Samozřejmě. A dokonce šťastně. Se ženou. Se ženou. Ano, dobře, dobře. Já jsem tam taky psal, ano, ano. Aby se to přečetlo úplně celé jako bio. Jo? Já jsem četl bio, ano, biosexuál. Tak proč se ptáte, jestli se ženou? No já jsem tak si chtěl vědět, mě se, víte, já mám hrozně bohatou představivost a mě se ty myšlenky tak rozletěly, když jsem si to přečetl, že jsem v tomhletom chtěl mít radši jasno. Jo, ono možná to může tak jako svádět nějaké procenta, vy jste konec konců matematik. Říká se, že těch homosexuálů je okolo 4% a já tady částečně zastupuju i ten zemědělský stav, potažmo ekologické zemědělce a musím říct, že nás je míň jak těch homosexuálů. Jo, protože průměrně v České republice máme asi 2% zemědělců. Takže ti homosexuále by nás umlátili čepicema. Ale já vám smrtelně vážně řeknu, pane Mitáčku, že se mi to opravdu hrozně líbí a že si myslím, že je to správně, když to je takhle nastaveno. Protože myslíte, že obzvlášť ve vašem oboru, jak jste řekl, že vás jsou snad jenom 2%, že by bylo možné přežít a fungovat bez nějaké posedlosti? No do jisté míry jo, ale ten stav, který je, to trošinku zjednodušuje. Zjednodušuje to přežití? To samozřejmě. Celou tu úlohu, no. V jakém slova smyslu? Čem je ten stav zjednodušující? Ono je to na díl. Tak si pojďme sednout, sedněte si a pustíme se do toho. Vy se taky pohodlně posaďte. Dovolíte. Dá se to nějak extrahovat, zjednodušit, zobecnit, abychom tady nestrávili hodinu debatou o systému zemědělství, ale abychom se toho nějakým způsobem dotkli? Já se domnívám, že... Ten systém cen je zdeformovaný dotacema, které fungují jakoby náhražka toho, co se nedostává v tom normálním, že se prodávají potraviny pod reálnýma cenama, pod cenama, které odpovídají těm efektivně vynaloženým nákladům a kompenzuje se to pomocí dotací. Takže proto říkám, že je to jednodušší vlastně pro to fungování v tom reálu. Já teďka fakt jako bavíme se akademicky, nemám pocit, že bychom tady měli vytvořit nějakou teorii, jak změnit systém fungování, ale kdyby to bylo tak, že místo toho, aby byly dotace, tak by víc peněz zůstávalo normálně lidem v jejich peněženkách, v našich peněženkách z toho, co vyděláváme a tím pádem bychom si klidně mohli koupit kvalitně vypěstované, já nevím, rajčata, kvalitně upečený chleba, že by to bylo celkově zdravější. Pochopil jsem správně. Já si myslím, že to je cesta, že to je cíl, že dotace jako takové už svým způsobem jsou přežitek a myslím si, že jim zvoní hrana a mělo by se to dostat do takového normálu, že opravdu hodnota potravin by měla být vlastně v ceně zviditelněná a neměl by producent a zemědělec prodávat za ceny, které nejsou realistické a to, co vlastně tratí, tak aby se tam nějakým způsobem kompenzovala pomocí dotací. Pak je otázka struktur těch dotací, jestliže vznikne společenská objednávka na údržbu krajiny, tak ano, řešme to formou dotace, ale jestli, že se, dejme tomu, jedna ze základních komodit, jako třeba mléko, realizuje pod nákladovou cenou, tak mě to připadne, že to je scestné a zrůdné. V tom životopisu, který jsem dostal do ruky, je také napsáno, že máte rád staré věci, přitahují vás kameny, odkryté geologické horizonty a staré kamenné zdi. Je to pravda? No, samozřejmě, že je to pravda, proto jsem vám to napsal. No já vím, že jsme předtím měli tu diskuzi nad tím biosexuálem, tak já jsem teď opatrnej. Proč se ptám? Ptám se, protože teď jste zmínil i otázku údržby krajiny. Máte tedy vztah ke krajině? Vnímáte krajinu? Máte rád krajinu? Máte rád krajinu České republiky? Máte rád Českou republiku? Já bych řekl, že víc jak rád. Já se tady narodil, měl jsem to štěstí, že jsem se mohl kouknout i trošku po světě a s odstupem času musím říct, že žijem ve velmi krásných kulisách, že Česká republika je prostě úžasný kout země, kde na sebe navazují ve velmi rychlém sledu krásné věci a možná proto jsem vám to napsal do toho životopisu, že jsou to věci, které prostě mě dělají radost a denně prostě mám dobrou náladu z nějakých úplně jiných banalit.
Já vám za to moc děkuju, vy jste mi svým způsobem nahrál na smeč. Já se živím jako režisér, cestuju po světě, točím cestopisné filmy, procestoval jsem asi 90 zemí a právě to používám k tomu, že všem kolem sebe tvrdím, jak je ta naše země krásná a jaký mám rád. A jedna věc je, když si to můžeme takhle třeba my čtyři tady jakože navzájem šeptat do ouška a chválit se, jak se nám ta naše země líbí, ale já si myslím, že nikdo z vás všech, co tady dneska jste, byste tu nebyli, kdybyste té naší zemi pořád ještě nevěřili. A že když se někde v novinách píše, jak je ta naše země blbá, škaredá, takže to je možná, co si myslí ten redaktor, ale že to vůbec nemusí být to, co si myslí jakoby většina z nás. Takže teď je ta chvíle, abych vám teda poděkoval, protože si myslím, že to, co vás sem dohnalo, je určitá víra v to, že to není tak zlý, jak to vypadá a že už se věci nedají změnit ani spravit. Ale vy jste se přihlásil a chtěl jste se zeptat. Dobrý večer. Já jsem přišel taky kvůli těm pozitivním věcem, ale když tady mluvíte o naší zemi, tak myslím si, že zatím jsem tady správně. Zatím, ale uvidíme. Uvidíme. Ale mám trošku problém s tím naše země, protože jsme tady s kamarádem, myslím, že to můžu říct i za něho, já žádnou zemi nemám. Protože když jsem měl stát, který jsem považoval za náš stát, to bylo Československo, pak jsem patřil k těm lidem z té jedné poloviny republiky, když Slovensko šlo jinou cestou, kteří chtěli mít možnost společného domova. Ten společný domov znamenal, že se v té republice budeme všichni cítit doma v té zbytkové. A určitě mě nešlo o žádnou pomlčku, ani o to, jestli se to bude jmenovat Středoevropská republika, nebo nějak jinak, ale Česká republika jako Moravákovi to prostě neberu. Jo. A neberu to ne proto, že by mě záleželo na těch slovech, ale kdyby kdokoliv z vás, pan Jančura je z Brna, takže tam předpokládám, že asi trošku bude tušit, o čem je řeč. Moment, já jsem taky z Brna. Vy jste taky z Brna, pardon. Takže, a pak je tady celý sál lidí převážně z Brna, tady určitě ještě někdo bude přespolní. No a ono to moc nefunguje, ale já nechci mluvit dlouho, říkám, později bych se rád přihlásil ještě s konkrétníma věcma. Jo, ale teďka otázku, řekl jste nám situaci a chcete se zeptat. Jestli konkrétní připadá, že konkrétní je otázka naše? Je, jestli třeba lidi, kteří tady sedí na tom podiu, jestli můžou něco změnit pro to, aby jsme všichni měli domov. Ale já bych to rozšířil ještě nejenom na to, co jsem tady řekl o Moravě, ale v novinách bylo, protože jsme teď v Brně, v novinách bylo taky to, že před pár dny umrzl v Brně první bezdomovec. A když ta republika je dost bohatá na to, a to si myslím, že je jenom dobře, že staví útulky pro zatoulaný psy a kočky, tak jestli se nedá udělat něco taky proto, aby bylo postaráno nejenom o ty naše zaběhlé domácí miláčky, ale aby nám neumírali lidi, kteří se dostali ne vždycky z vlastní příčiny do problému, takže jo, to bych se chtěl určitě zeptat. Poslyšte, já mám pocit, ale to samozřejmě nechám mluvit tady hosty dnešního večera, ale já mám pocit, že v tomhletom není než s vámi souhlasit, že to je určitě jenom dobře, pokud čím líp se bude naše země schopná postarat o lidi, kteří jsou bezdomova, tím líp, ale možná vás napadlo, co na to přímo říct, jak na to reagovat? Tak já bych tomu, ty druhé části, já jsem úplně neporozuměl přesně ty první části, jak jste říkal, že nemáte domov, nebo... Možná, když jste to pochopil vy, pane Janšu. Ale můžu se vyjádřit ty druhý. Jo, takže tady bude vyjádření k druhé části, tady bude pochopení první a... Na mě něco spíne. Vy to můžete pak schválit. Já to shrnu. Dobře. No, tak ty první části, já s váma souhlasím, ale je třeba si uvědomit, že my potřebujeme kvalitně fungující společnost, kvalitně fungující ekonomiku a naštěstí je to v našich silách. My žijeme v době technické revoluce, informační revoluce, nevídaných možností a to, co popisujete, takové případy, samozřejmě v minulosti to jinak nešlo, ve středu prostě lidé umírali, když měli smůlba, velká zima, tak prostě umírali, nedalo se nic dělat a my jsme neměli ty technologické možnosti, jako máme dneska. A dneska ten svět je tak fenomenální. A málo kdo si to uvědomuje, tu ekonomickou sílu. Ta ekonomická síla je tak obrovská. My máme takové rezervy, že my jsme úplně na pohodu s obrovskou rezervou, s velkou rezervou jsme schopni postarat se o každého člověka, aby se nemohlo stát to, co jste popsal. A zároveň na to, aby fungovala kvalitní tržní ekonomika, aby jsme ti, co chtějí pracovat, aby byli skutečně bohatí. A bohatí ve smyslu teď ne, že budou hromadit peníze, ale bohatí ve smyslu
v tom, že můžou dělat, co je baví a prostě mohou mít velmi kvalitní život. Takže je to možné a to, co jste řekl, to je super vize a souvisí to ale právě s tím, o co se snažíme, aby se nám to podařilo, aby jsme nenechali naši zemi dovést špatným směrem pod nadvládu těch zlojedů, těch špatných, ale aby jsme nastoupili prostě tu cestu společenské obnovy. Moment, jo. Pane Janšuro? Já jenom doplním tu druhou část otázky. Oni nás, politici, naučili dělit nás, sobě samých, na pravičáky, levičáky. A podle toho to hážem do té urny. Hmm. A ono neexistuje pravicová, levicová politika. Jedna i druhá strana, ať chce nebo nechce, tak musí se postarat o ty nemocný, starý, i hloupý, chudý. A pak musí být ta druhá politika, která říká, ten, kdo může pracovat, kdo ještě může hýbat rukama, nohama, tak musí být taková motivace, abych chtěl pracovat, protože ve chvíli, když nechce pracovat, tak tady zase nebudeme přispívat těm chudým. A ohledně té první části, jste sám říkal, že vlastně jste se cítil jako občan Československa a tehdy to byly, řekněme, tři základní národy, když pominu Poláky a Maďary. A já nevím, jste se asi spousta z vás koukala včera na Fed Cup, koukali jste se na Fed Cup, já jsem u toho brečel, a vyhráli Češi, ačkoliv to vyhrála za ty Čechy ta Lucka Šofářová brňačka, ale vyhráli prostě Češi, ono to je fuk, jestli vyhráli, kde se cítí Čechem, ne Čechem, kde se cítí Moravákem, je fuk, prostě je důležité, že se cítíme, že jsme součástí tohohle národa, a pokud se tak necítíme, tak to z toho důvodu, že třeba nejsme pyšní na svý vůdce, a tím pádem nemáme třeba trošičku tuhletu zemi rád, protože tam za tou zemi vnímáme ty vůdce, které nemáme rádi, které si nevážíme. Ale myslím si, že jako je jedno, jak se cítíme v naší zemi, jestli jsme Češi nebo Moraváci, jsme Češi. No. Pane Mitáčku, jak tomu co dodat? Já myslím, že k tomu není moc co dodat. Jediné, co mě tak drobně napadá, že mnohdy se třeba věci nějak moc abstrahují a vytáhne se prostě něco z kontextu a byl tady vlastně nějaká myšlenka, že umrzl první bezdomovec a teď je otázka, jak to vlastně bylo doopravdy, jestli těch různých možností, různých azylových domů, armáda spásy je třeba, tuším, na Bratislavské a tak dále. Těch možností je tady mraky. A jak se to stalo doopravdy, jestli tam byl alkohol, jestli tam bylo cizí zavinění? Když bychom s tomu připodobnili, že jestliže zem zahyne asi 800 lidí ročně na silnicích, tak to jsou 3-4 lidi, kteří se zabili v autě. Co jsme schopni udělat s tím? To je otázka. Dobrý, ale to už odpovídat nebudem, zvolím, já se posunu dál. Vím o vás, že máte mikrofon a ještě s dovolením představím posledního našeho hosta, abychom se tady znali všichni a pak už to tady můžeme klást otázky, až se z toho všichni zblázníme. Ten člověk, kterého vám představím teď, toho si docela pozorně prohlédněte. Já ho pamatuji, my jsme se seznámili před nějakými, střílím od boku, 12 lety. Tehdy to byl normální řadový zaměstnanec jedné pražské firmy a to byl v pravém slova smyslu idealista, si myslím, že měl spoustu plánů, spoustu vizí, spoustu věcí, jak by jako i svět měl fungovat a jak by on chtěl jako pracovat a rozvíjet svoji firmu. Pak jsme se takových 6-7 let neviděli, pak jsem ho potkal jako chlapíka, který skutečně tu svoji firmu rozjel, ta firma mu funguje, funguje mu dobře a ten člověk, to je na tom velmi příjemné, je pořád idealista, pořád mu to zůstalo. A není to tak, že by najednou prostě zciničtěl, zhrubnul, stvrdnul. Ne, ne, ne. On naopak se tak pobláznil, že se dal dohromady právě třeba s Karlem Janečkem a jedním ze zakladatelů pozitivní evoluce. Tak mi dovolte, abych vám představil Ctirada Hemelíka. Zdravím tě, Ctirade. Byla někdy chvíle, kdy jsi měl pocit, že o své ideály přijdeš? To asi mnohokrát. Tak jednu jsem s ní. Možná to byla ta chvíle, kdy jsem opouštěl Čechy s tím, že už emigruji. To mě bylo nějaký 22 a odjížděl jsem do Kanady s tím, že jsem nevěděl, jestli se vůbec vrátím. Byl jsi naštvaný na naši zemi? No, jako počínaje rodinou, končuje nějakými příběhy a vevnitř nějaký jako
nějaký rozvrácenost a ani to možná nemělo nic společného s tím, co tady dneska řešíme, ale spíš v tom, že jsem nevěděl, kde mám ty kořeny. A když jsem se vracel, jak jsem to přesně věděl a to, co si tady teďka popsal, mě, což ti děkuju, jsem si možná ani nespomněl, tak je vlastně to, proč jsem tady dneska. Takže pak přišla nějaká chvíle, kdy to udělal škrt a ty jsi řekl, jo, těmhle věcem věřím, tohle funguje, tohle tak je, nebo co se stalo? To byl příběh, to je cesta, to není jako škrt, můj to nebyl škrt. A je to moc dlouhý příběh? Hodně. Tak prosím tě, běž si tam sednout a cestou vymyslí, jak to zkrátíš. Jo, jasně, jasně. Abych se tě na to mohl zeptat. Jasně. Už se to povedlo trošičku zjednodušit? Už je to lepší. Tak, super. Ne, možná to je o tom, co... Ještě si prosím mě trošku přihni ten mikrofon k takhle ústům. Takhle tady ten konec takhle zahni trošku. No. Už nejsem. Slyšíte ho všichni dobře? Děkuji, na druhou stranu. Ne, já se... Dobrý, yes. To byl vtip. Jo. To byl vtip. Tak příběh. Teďka jsem úplně zapomněl, o čem to bylo. Ne, hele, jestli o tom nechceš mluvit, tak to můžeš rovnou říct. Pojďme, já to chytím. Pojďme dál, jo? Tak, jinak bylo to o příběhu, kdy se stalo, že ti to najednou škrtlo a řekl jsi, že chceš zpátky do této země a věci se dostaly zpátky na své místo. A fakt nemusíš to říkat teď, ono se to třeba v průběhu večera samo nějak vynoří a přijde možná, ta správná chvíle to říct. A možná jedna věta. Bylo to, že jsem zjistil vevnitř, kde jsem se narodil a kam patřím. A musel jsem to najít v Torontu. Jednoduchá odpověď. Dobrý, na každého z nás ty odpovědi čeká jinde. Já tady mám scénář, který je kromě jiného roztomilý tím, že všechno je to u moderátora v ženském rodě. Je tam přepsaný moderátorka řekne, moderátorka se zeptá. To souvisí s tím, jak jsem se už omlouval za tu Ivu Kubelkovou, že musíte vzít za vděk mnou. Nicméně v tuto chvíli, kdyby tady seděla Iva Kubelková, tak by se zeptala, co to znamená vlny evoluce, co to bylo, proč právě vlny a co bylo jejich cílem. A jestli dovolíte, tak ač teda jsem na tom vnějšími znaky dostatečně rozdílně, tak bych se na tu pozitivní evoluci zeptal taky. Koho? Karla, Ctirada nebo někoho z vás? Asi první Karla. Tak pozitivní evoluce je to, proč jsme tady cílem vizí pozitivní evoluce, jenom vizí je na pomoci nastoupit cestu obnovy, společenské obnovy a cestu k tomu, co si idealisticky troufnu nazvat ideální svět, což netvrdíme, že se podaří dosáhnout, ale minimálně se můžeme přiblížit takovému světu a pokud bude zájem, můžeme zkusit vysvětlit, jak takový svět bude fungovat. No, jako první takový důležitá věc pozitivní evoluce je propojení lidí, propojení pozitivních, slušných, dobře smýšlejících lidí, kteří mají skutečně zájem na tom, aby se zde kvalitně žilo, a ne, aby si nahrabali pro sebe. Takže to je důležitým cílem pozitivní evoluce, protože my jsme si uvědomili, že bez toho to nepůjde. Co se podaří, závisí skutečně na nás a je to na občanech této země, na většině společnosti, na těch lidech, kteří jsou schopni projevit aktivitu a vzít osobní zodpovědnost nejen za sebe, za svoji rodinu, ale i za tu společnost. A je to prostě nutnost. A já to zdůrazňuji a zdůrazňuji to opakovaně, že to fakt nutnost, protože jinak to nepůjde. Není možný to, co se děje, nebo to, co je v minulosti taková ta česká, typická česká vlastnost, že vlastně on to někdo vyřeší, že budu se jenom koukat. Ne, tak to prostě nemůže fungovat. Tak to je cíl, to je ten jeden z velkých cílů pozitivní evoluce. No a vlny evoluce, to byl start, to byl pokus, my jsme přemýšleli, jak to udělat, aby lidé si toho všimli, aby o tom začali mluvit. Takže jsme zvolili princip inzerce a myšlenka byla také taková, že to je konceptuální umění, že to umělecká snaha. Ten důvod, a já budu naprosto otevřený, ten důvod byl, že třeba kolegové víc než já se obávali toho, aby to nebylo zneužito, aby si někdo z nás neudělal blázny. Je to prostě, a ty pokusy tady samozřejmě byly, zvojedu, snažit se to zesměšnit, když si přečtete nějaký články, tak se snaží země a z procesu dělat něco bláznovskýho a naivního až a tak dále. Takže ty snahy tady samozřejmě byly, takže jeden taková bezpečná věc byla postavit to i jako konceptuální umění, aby my jsme vždycky byli schopni se odbavit na to, že to je umělecký projekt, což také byl umělecký projekt. Tak to začalo těmi inzeráty.
Můžu se zeptat vás všech, co tady jste, připadá vám to jako idealistická teorie? Ať zvedne ruku, prosím vás, komu to připadá idealistické, tady ta myšlenka. Mě teda, jako mě jo, třeba. Mě taky. Děkuji. A prosím vás, připadá vám to nereálné, že se to nepovede, že to je nesplnitelné? Děkuju, Já právě jsem tomuto rád a myslel jsem teda, že vás bude víc, kteří se budete považovat za nereálné, takže svým způsobem mě to potěšilo, ale určitě stojí za to se k tomu vrátit, protože zase to nebylo úplně bezvýznamné množství rukou. Tak se k tomu nevracíme, tak to rovnou pojďme pojmenovat. Je to nereálné? A to ale se nebudu ptát vás dvou, kteří jste založili pozitivní evoluci. Zeptám se pana Jančury, myslíte si, že to je idealistické a pak, že to je nereálné? Tak já především o to vím tak stejný prd, jako většina z nás. ale mohu říct, že jsem studentem tvojí evoluce, tak samozřejmě na to koukal. A z toho nehmatatelného jsem se snažil jako hledat vlastně ty nějaký příklady, co to je. A jako já nevěřím na 100% reálnost, to je jasný, ale ve chvíli, když to bude třeba jen z 20% reálný, tak z 50%. Nemůže se pořád páchat dobro, jo? Prostě musíme být někdy normální. A někdy dobro musíme, se nepáchá, dobro se tvoří. A pak musíme někdy páchat to malinký zlo, aby jsme viděli, jaký je rozdíl mezi zlem a dobrem, že jo? To mohu rychle odpovědět. Ano, chlapi, jediný, čemu bych bránil, kdybyste to chtěli řešit nějak ostře, ale jinak si to vyjasněte. To by si rozuměl ze správných rád. To občasné malé páchání zla, to by bylo opravdu již naivní, že by si člověk myslel, že veškeré zlo lze odstranit, lidské zlo, to si nemyslím. Ale nicméně, proto, aby člověk pochopil, co je dobré a co je špatné, vůbec to zlo nepotřebuje tvořit. Ano, to zlo, to my máme neštěstí. Stanou se nehody, stanou se, že zemřou lidé, lidé jsou nešťastní, to prostě bude vždycky. A bude to i bez naší příčiny. Co lze teoreticky odstranit, je vědomé páchání zla. To znamená to, že někdo dělá vědomý zlo, dělá něco a ví o tom, že to je špatně. Tak to lze teoreticky odstranit. Já si nemyslím, že to se 100% odstraní, ale nejde o to teď to ani odstranit na 100%. Jde o to odstranit to na 98%, anebo aspoň 95%. Mně se to líbí, jo, to je dobrý. 95% stačí, ale problém je prostě v tom, že taky víc. Dobře, to už pak jsou, bychom mohli recitovat, kolik stačí, ale v každém případě problém zde je, že jsou lidé, kteří to zloch minimálně ve svém jednání vůči společnosti, ve své práci dělají zlo 95% času. A to je prostě průšvih naprosto netolerovatelný. A to je to, co se musí vyřešit. Pane Mitáčku, stejná otázka. Zní vám to idealisticky a zní vám to nereálně? Zní mě to idealisticky, ale zní mě to částečně reálně a pokračoval bych asi, nebo navázal bych na pana Jančuru s tím prdem. Že vysvětlit, taky, vysvětlit. Taky o tom, o té evoluci vím podobně. Komplex informací, které vám jsou k dispozici nad touto problematikou, není plně dostačující. Není. A nesaturuje váš deficit, který v této oblasti pociťujete. Dalo se to vyjádřit jenom tím přihláskovým slovem, takže nicméně můžete odpovědět tím pádem až za chvilku. Já dám slovo Ctiradovi, ať to vysvětlí, to nám akorát vyšlo a vy můžete reagovat potom, jak chcete. A já to zvládnu. Tak, já to zvládnu naraz. Takže mě to udělalo, abych pravdu řekl, jako nebo jeví se mě to příjemným, nějakým způsobem se na tom díle aspoň nějakou trošičkou podílet, protože jim to nějak jako vnitřně blízké. A klidně můžete dát Ctíra. Ne, ale díky moc totiž, protože tady evidentně mezi vámi nebude mnoho lidí, kteří tomu rozumíte. Není. Je tu někdo, kdo tomu rozumí?
Nebudete to muset vysvětlovat, nebojte se, jenom zvedněte ruku, kdo tomu rozumí. Já si myslím, že já teda tomu docela rozumím, ale taky to je proto, že už tam nějakou dobu jedu. Ale pravda, není vás moc. To by bylo dobré, aby se teda během dnešního večera změnilo. Kdo tomu částečně rozumí, je důležitý. A kdo tomu částečně rozumí? No. To už je lepší. Asi tak. A kdo v tom je teda úplně tumpachovej? Kdo jako vůbec se v tom nedokáže vyznat, o co tady jde? Děkuju, díky moc. Jako, já prosím vás, jinak vůbec mým cílem dneska během večera není nikoho nijak zesměšnit. Spíš naopak ta snaha, ať si to jasně pojmenujeme, je tu evidentní, že je opravdu potřeba to nějakým způsobem zřetelně a jasně vysvětlit prostě na první signální soustavu. Já se moc omlouvám, můžu ještě nechat Ctirada, aby vysvětlil ten mechanismus, nebo se o to pokusil? Ne, on to zvládne. A pak už vím, že tamhle pán se chce zeptat a vy budete další, kdo by se měl ptát. Ctirade, tak prosím tě, vysvětli to, tady nepanuje jasná shoda. U nás jo, a v tom, že si taky nejsme jisti. Tak teď, moment. Tak. Ruším, že vím, hlásím se k těm Tumpachovým. Ne, dovolte mi vysvětlit, pozitivní evoluce, vlny evoluce. Pozitivní evoluce by měla být, nebo ta snaha je vybudovat, nebo bude vybudovat. Ta platforma, to slovo není možná úplně správný v tom pojmu, ale jakýsi prostor, ve kterým ta komunikace bude v tom smyslu hledat to nejlepší, co v sobě máme, spojovat a nějakým způsobem se informovat a spolu tvořit. To je vize, na který pracujeme. Dneska vlastně v těchto dnech jsme v tom druhé fázi toho projektu, která se jmenuje Pozitivní města. Dneska jsme u vás, marně si vzpomínám, že to je Brno. Ne, dobrý. Chlapče, já jsem se v Brně narodil a tyhle fóry tam se netahej. To byl for na ně, já vím, že se to narodil. To nebylo po vás. Máme Olomouc, Liberec, Karlovy Vary, Pardubice, Hradec Králové, Plzeň a Prahu před sebou. A když jsme byli poprvé v Jihlavě, což pro nás byl taky velký oříšek, protože jsme sami nevěděli, co vlastně, jak to bude probíhat, tak na konci té debaty vepředu v první řadě byl velmi pro mě příjemný pán, který vlastně na konci si vzal ten mikrofon a sdělil nám to jednou větou, že my stejně víme, že vy nevíte, co bude potom, ale buďte si jistí, že až dojedete ty města, tak my vám to řekneme. A myslel to tak od srdce, že vlastně mě se ulevilo, protože my přesně, když dneska už můžu konstatovat, že projekty máme a víme, co bude pokračovat v nějaké fázi, tak a že to pro vás připravujeme, bude to hodně rychle, chceme to hodně rychle vám říct, abyste nestratili tu naději, že nějaká cesta je tu a dá se projít. Ale takže to jsou pozitivní evoluce jako koncept. Čoče, Ctirade, já ti nechci brát úplně vítr z plachet, ale... Prosím vás, kdo v tom máte jasno, nebo aspoň částečně jasno po této debatě, kdybyste zvedli ruku, jestli se nám to hodně zlepšilo, se podíváme. To je úplně... Dobrý. Tak uděláme to jinak. Teďka bez toho, že bych vám ostatním, kteří už vím, že dva se hlásíte a chcete se ptát, tak jenom takový jako pinec, rychlé otázky, odpovědi, ať to máme jasno. Pozitivní evoluce. Jde tady o politiku. Chcete vstupovat do politiky? Tam se vás dvou vlastně, v tuto chvíli, vám dvěma se omlouvám, ať si to tady trošku ujasníme, jenom vstoupit do politiky. V žádném případě žádná stranická politika neexistuje. Založit stranu? Ne. Neexistuje. To je stranická politika. Neexistuje. Nějaký ezoterický hnutí? Obraťte se do sebe om, hledejte v sobě to dobré. A to díky za otázku, to je dobrá otázka, protože jasně jsme deklarovali, žádná politická strana, žádná ezoterika v tomto smyslu, žádný om, nic. Takže nějaký konkrétní pokyn? O co jde? Jde o to, abych si něčeho všiml, nebo něco pochopili? Ne. Já jsem nedošel možná k tomu prvnímu projektu Vlny, a tam pro mě to možná je. Uh-huh. Vlny evoluce byly vytvořeny proto, aby vzbudily diskuzi. A my si myslíme, že ta diskuze je základem toho, aby se něco stalo. Diskuzi o čem? O morálních hodnotách, o smyslu, o tom, kam... Teď se dostáváme k jádru, ano. Ano, já jsem tam nedošel předtím, takže vlastně ten první projekt byl proto nastolit tu diskuzi, a pozitivní evoluce měla by o tom tu diskuzi nějakým způsobem udržovat, podporovat, co jsou projekty, které, jak jsem říkal, jsme v pozitivních městech a chceme se vás ptát na to, jak vy to vlastně s náma, s váma, s námi vidíte. Takže tady už jsem se chytil pevného bodu, jde o diskuzi na téma morálních hodnot a toho, co má v životě smysl, jakoby?
Nejen o to, ale je to klíčové, je to podmínka nutná k tomu, aby jsme mohli realizovat ty další praktické kroky, aby jsme mohli otevřít skutečně cestu té obnově, tak my si potřebujeme ujasnit ve společnosti, jaké ty hodnoty máme, anebo možná ani nemusíme si je přesně ujasnit, ale důležité je se nad tím zamyslet, mluvit o tom, a jak my o tom budeme diskutovat, tak je jasné, když se člověk zamýšlí a přemýšlí nad tím, co má smysl a co nemá, tak automaticky už logicky dochází a začne dělat věci lépe, začne dělat ty věci, které mají smysl, tím, že o tím přemýšlí. Já si myslím, že podobnou diskuzi v životě každý z nás někdy prodělal nebo prodělává, každý z nás se nad takovými hodnotami někdy zamýšlí. Máte pocit, že třeba v naší zemi je v těchto hodnotách a v těchto pojmech takový zmatek, že je potřeba začít o tom diskutovat nějak organizovaně? Já se obávám, že je v tom ten zmatek společenský. Možná já jsem přesvědčen o tom, a je to pro mě příjemné překvapení, že většina lidí v naší zemi té své vnitřní hodnoty, svoje myšlení má velmi kvalitní, relativně srovnané. Ale to, co, takže svoje vnitřní možná ano. To je v pořádku, ale proto ta společenská diskuze, protože já jsem si uvědomil jednu věc, že skoro každý z nás má velmi negativní filtr. My si o těch ostatních si myslíme mnohem horší věci, než je skutečnost. A to je právě proto ta diskuze o těch hodnotách, abychom si mohli ujasnit, že vlastně ti ostatní smýšlí podobně a že to tak vůbec není. Že my jsme na jedné lodi a jsme velmi podobní. Myslíme většina z nás kvalitně a dobře a přejeme si podobnou věc, přejeme si kvalitní život, kvalitní zemi a fungující zemi. A jediné, co je potřeba, se prostě na tom domluvit. A pak udělat praktické kroky. Já se už začínám chytat, už jako si myslím, zlepšuje se to tak? Vy pane, odcházíte. Naschledanou. Kdybyste to potřeboval pak dovysvětlit, napište klidně na Facebook. Dobrý, naschledanou. Zlepšuje se to nějak? Začínáte se v tom trošku líp orientovat? Trošku, jo? Já vidím, že ty hlavy přikyvují. Takže dobře, diskutovat o tom. A teď si dovolím další takovou pingpongovou otázku. To si jako myslíte, že tím, že se ta diskuze spustí, tak se to najednou samo všechno napraví? To je pouze podmínka nutná, nikoliv postačující. Další věc je, že nestačí to samo. Další věc je, že musíme nastoupit ty praktické kroky k té obnově. Takže ne pouze o tom, je klíčové o tom si promluvit a ujasnit si, co vlastně chceme, respektive ujasnit si vzájemně si třeba podpořit nebo vzájemně si poradit, co napovědět jeden druhému, ujasnit si, co chceme, to vlastně bylo dobře řečeno, a pak udělat ty praktické kroky, které jsou k tomu potřeba. A na těch se také můžeme shodnout, a já jsem o tom už opakovaně mluvil, jeden z těch klíčových, nezbytných praktických kroků je právě například volební systém. A dovolte mi říct jednu věc, já o tom pořád mluvím a uvědomil jsem si, lidé mi řekli, že pro většinu veřejnosti je to abstraktní, že to není to, proč volební systém. Já bych to, přesto o tom musím mluvit a musím to říct, je to prostě nutnost. My všichni chceme kvalitní život, ale ten kvalitní život nepůjde bez toho, že bude mít kvalitní demokracii, kvalitní volební systém, protože to, co tu máme dneska, není, možná je demokracie na papíře, ale není skutečná demokracie. A jediná, a prostě je to nutnost, je to prostě bez toho to nepůjde a proto my o tom mluvíme tak hodně, i když je to něco abstraktního pro většinu lidí, co to je, no tak jakým způsobem se spočítají hlasy nebo jak se volí, vlastně proč je to relevantní. Je to naprosto klíčový a všechny ty ostatní projekty, které my máme připraveny a připravujeme, jsou úžasný, budou fungovat, ale bez toho, aniž bychom ten volební systém změnili, abychom je vůbec mohli realizovat, aby nám to ty zlojedi dovolili, protože jinak nám to zablokujou, tak abychom to mohli realizovat, tak to prostě jinak nejde. Tak je to nutný. Jo. Navrhuji následující postup. My máme připravená asi 3 videa, kde jsou nějakým způsobem zmíněny takové 3 klejmy, nebo 3 asi z 12 zásad pozitivní evoluce. Každý trvá asi minutu a půl, takže bychom se na to podívali a jenom si k tomu řekli pár slov, kdyby to šlo. Ale ještě předtím bych poprosil vysvětlit slovo zlojet. Jestli vám to nevadí, jestli v tom máte všichni jasno, můžeme jít dál. Je to na místě. Vysvětlíme. Děkuji za otázku.
Slovo, proč slovo zlojet? A my jsme to teda neměli domluveno, já děkuji, že jsi se na to zeptal, jo, protože... Tak já to nevím, tak se zeptal. Protože je to zrovna dva dny, co mi jedna známá, jsem se s ním mluvila, všemu fandí a říkala mi, že jediný, co je špatný na tom rozhovoru, třeba v Reflexu, co bylo, to, že se jí nelíbilo prostě to slovo zlojet. A že to tomu ubírá důvěryhodnost. Já bych se poprosil, kdo si myslí, že to slovo zlojet je špatně, respektive třeba se nemusí líbit, ale kdo si myslí, že to slovo to trochu kazí, že ubírá důvěryhodnost celému projektu? No jo, pár těch asi je. Tak to jsem... Nahoře jich bylo hodně. Tam jo. Totiž je méně vidět, tak se lidi méně bojí ale přiznat, nicméně, že si to nicméně myslí. Aha, tak můžu ještě jednou nahoře, jestli zvednou ruku. No. No tak tam je to, ale stejně to, proč to není tak velké. Já bych to zkusil vysvětlit. I navzdory tomu, mě to, ten názor byl velmi silný, mě překvapil. Ale já jsem, nicméně, ta statistika není tak špatná. Já to teda vysvětlím, proč je to nutné. Podle mého názoru, to je podle mého přesvědčení. Je to nutné, protože prostě my správné slovo nemáme. A to jsou teď jasné psychologické, logické důvody. Kdybychom použili slovo kmotr, používání kmotru, no to je prostě úplně špatně. Kmotr je kmotr od dětí, to je pozitivní slovo. A teď a jako vám samozřejmě, vám to rozlišení nezmění, vy chápete, že ti takzvaní kmotři zlojedi jsou špatní. Nicméně, vemte si méně vzdělaných a třeba fajn lidi, ale prostě 40% populace, která to nesleduje, která neví přesně, co se děje. Tím lidem se donese fajn, tak tady je nějaká korupce, tak to je asi špatný, není to nic moc, třeba mě to trochu škodí, nevím sice moc jak. A ty tu korupci dělají nějací kmotři. No tak kmotr, no tak teda asi to není moc dobrý kmotr, ale konec konců proč ne? Jo. Prostě je to někdo z rodiny. Je to někdo z rodiny. Jo, to je prostě, to je hrubá chyba. Fakt je to hrubá chyba používat slovo kmotr. Mm. Jaký máme alternativy? Tak máme alternativu korupčník. No prosím vás, za prvý, ne každý zlojet je korupčník, existují jiní zlojedi. A za druhý korupčník, když to je jako malej uličník, že jo, tak ty korupčníky, prostě to taky nejde, to slovo je taky špatně, jo. A já jsem dlouho přemýšlel, a protože já jsem si začal poslední dobou, jsem se začal zabývat trochu logikou řeči, nějak vnitřně mě to začalo hodně bavit a souvisí to hodně právě s komunikací lidí, extrémně to souvisí s komunikací lidí, je to o tom. A nevím, nebyl jsem schopen vymyslet žádný slovo, nikdo mi nebyl schopen poradit. No a tak se takhle, a bylo jasné, že je potřeba nové slovo, které přesně vystihne to, co chceme říct. To slovo zlojet v sobě má tu konotaci, ten feeling, jak se říká česky, no, prostě, pardon. Cítění, vnímání, to sdělení, to správné sdělení, zlo a jed, prostě je to naprosto špatně a kdokoliv, pokud někoho označíte slovem zlojet, tak ať o tom neví vůbec nic a jenom to slyší, je to Čech, tak mu to nebude příjemný. Jo, a to my potřebujeme říct, takže my potřebujeme, aby určitě méně vzdělaný občanů, aby jim bylo jasné, že to je prostě špatně, takže to zlo se musí pojmenovat a pak my ho můžeme začít řešit. A já jsem si vědom těch některých lidí, kteří to vadí právě z toho důvodu, že to může působit neúplně důvěrně, působí to pohádkově, většině lidí to přijde dobrý, některým to může vadit, ale nicméně i tak jsem přesvědčen, že to za to stojí, za to správné pojmenování. Jestli se toho můžu skočit, jo, protože já jsem se s Karlem Janečkem potkal, když mě v únoru tohohle roku pozval do fondu proti korupci, který sám založil a sám do toho fondu dal spoustu peněz a energie. A například ten fond, a jestli bude pak čas o tom fondu mluvit. No teď zrovna začínáme. Znáte případ dopravního podniku města Prahy, mm-hmm. Tak to rozjel fond. A co tam bylo dál? MPSV, Šiška, Drábek, jo, to byla práce fondu. Šiška, a takových šišků tam bylo víc. A každopádně, on už v únoru mluvil o této evoluci, tehdy to ještě tak nenazýval. A tehdy nám to vysvětloval a mluvil o, já to řeknu přesně, protože jsem Moravák, takže můžu. A takhle tomu budete rozumět,
tehdy mluvil To slovo existuje, no. O politických a zlodějských zmrdech. A dokonce... Já se strašně obávám, ale ta reakce to slovo existuje, ta byla výborná. Původní slovo, které se nám zdálo jako nevhodné pro tu jeho velkou věc. Já ho dokonce začal používat, pardon, já jsem dokonce, protože jsem viděl, jak je důležitý, tak jsem začal používat internetových diskuzí a doufal jsem, že to lidé vezmou, ale dostalo se mi tak negativní reakce od jedné paní, že jsem pochopil, že nemohu. No, no tak ono to není úplně obvyklý slovo, to je pravda, že zlo je lepší. Ale když jste zmínil ten nadační fond proti korupci, já si myslím, že jste ho řekl v pravou chvíli, protože ono to docela jasně dává na jednou tvar tomu, co se za jménem Karel Janeček skrývá. Ono to, už jsme se bavili o matematice, bavili jsme se o podnikání, bavili jsme se o ideálech, ale vlastně až teď zaznělo něco, co taky definuje určitou tvrdost a sílu, kterou si ochoten napřít tomu, aby si za těmi ideály kráčil a aby si vyžadoval určitá pravidla hry. A to si myslím, že celému tomu dnešnímu setkání dává taky trošičku jiný základ, trošičku jinak pevné nohy, posazené prostě na skutečnou zem. Takže nadační fond proti korupci. O co tu přesně jde? Pánové, jste v tom spolu, takže... Tak jsi to založil. Tak jde tady o to, že já jsem vždy chtěl vyřešit věci, které mi vadí. A ano, byl jsem idealista a i z toho důvodu jsem založil nadační fond proti korupci. A věřil jsem tehdy ještě tomu, že když se začnou ty, a dobře, já to použiju znova, zmrdi prostě chytat a dávat za mříže, takže to pomůže, že se leknou. Viděl jsem jako ideální věc... přijmout zákon typu False Claims Act, americký zákon, kdy v Americe je to tak, že whistlebloweri, neboli ti odvážní, kteří upozorní na korupci, dostanou za to peníze, dostanou normálně provizi z toho, kolik ušetří státu. Tak se 20, minimálně tuším 15 až 20, nebo 25 až 35%. Tak si představte, když tady Michálek ušetří státu 500 milionů, kdyby měl z toho dostat čtvrtinu. No tak jako to no, se skutečně vyplatí riskovat. Takže kdybychom takový zákon byli schopni... A teď, no, prosím, zatleskejte tomu, mě se... No a já se omlouvám jenom, mě se totiž, já mám úplně pocit, jako kdyby tady tím prostorem teď jako zavanulo, jak se polovina těch hlav tady zamyslela nad tím, co dělají třeba jejich šéfové, nebo co se odehrává. A řekli si, tak z tohohle kšeftu, kdybych jim to propálil, jako, že bych si šáhl na čtvrtinu. No, pardon, no, nicméně, tak... oni si to samozřejmě ti kapři rybník nebudou chtít vypustit, asi kapři je moc velký slovo, zlojedi, prostě ten svůj smrdutý bahno si chtějí udržet a tím pádem oni ten zákon neschválí. A nicméně já jsem věřil tomu, že ta iniciace toho, že se začne něco dít, pomůže, ale pak jsem pochopil po půl roce fungování nadačního fondu proti korupci, že ta situace je prostě nesrovnatelně horší, než jsem si myslel, že ten systém je totálně prohnilej, mocenský. A není to jenom o jediných zlojedech, je to prostě o celém systému jako celku. A bez toho, aby se spravil ten mocenský systém, který se zahnívá pořád víc a víc, tak to prostě nepůjde. A proto jsem se nad tím začal zamýšlet a z toho je jasné, logické a jediné řešení, které aspoň já jsem schopen nahlédnout a nikdo mi neporadí nic lepšího, je právě změna volebního systému tak, aby se ta mocenská struktura změnila. A... Já to zase řeknu takový po našem, jo? A on je takový blázen. On pravděpodobně vydělal spoustu peněz, nevím. No. A on se rozhodl, že ty peníze použije jakoby pro dobro této společnosti. Nevím kolik, protože tím, že nevím, kolik je ta hodnota X, tak nevím, kolik z toho vlastně vrátí zpátky. Stone Agency taky vydělává spoustu peněz, ale všechno, co vydělá do poslední koruny, strká zpátky do dopravy, tam, kde jezdí dotovaný vlaky, bude jezdit nedotovaný. Takže jako je to hezký, ušetříme státu pár stovek milionů korun, ale je to pořád biznis. Prostě jako, můžete se pořád na mě koukat, že chci další vlaky, aby byl ještě bohatší, když já to si všechno vrátím, ale můžete si o mě myslet, co chcete. Tady tenhle ten krásný idealista, tak on nejdřív spustil... My jsme vůbec připraveni, jo? Já jsem vůbec neviděl, co tu dneska budu povídat. On nejdřív rozjel fond pro
Vědu? Vědu a výzkum, podporu vědy a výzkumu. Hmm. Ale vím, vůbec nevím, jak to šlape. Dobře, jo? Dává garanty každý rok. No. A ten proti korupci... Tři věci dostanou milion korun. Jo, tam u fondu proti korupci, u toho jsem, osobně jsem, takže nejenom, že tam cpe peníze, Struna agenci taky teda. My jsme tam za od února poslali dvojku. Za to. Za to by bylo takových dovolených, jo? Prostě já si neužiju tenhle život, ale přesto se mi zdá, že tohle je prostě kouzelná věc. A on ten se snaží, prostě našel způsob, jak ten špatně fungující policejní systém trošku jako nakopnout, jo? nebo nahradit. A právě se snaží právě motivovat ty lidi, kteří o těch svých šéfech hodně ví. Na úřadech, jo, krajský úřad, magistrát tady, že jo. To bylo to vzručení v těch hlavách. V Praze toho bahna je víc, jo, tady se fakt jako průměru krade méně, jo, takže. Ale když něco náhodou přes vás proteče a budete mít z toho fakt špatný svědomí, tak tím, že to naprášíte, tak vás, ano, fond vás absolutně anonymně ochrání. Vůbec nikdo se nedozví, pokud si to přejete. Odkud ty informace přišly. Musí to být ale opravdu důkazy. Maily a nějaký podklady, ne, že řeknete, že Kalousek krade, že jo, to je málo. No, jestli to je úplně blábol, to nevím. Musíte přes něco černý na bílým. A fond to zpracuje, jsou tam analytici, něco jako vyšetřovatele, a ti připraví trestní oznámení a pomalinku se snaží i u těch státních zástupců, aby to takzvané neusnulo, jo, a kontroluje, kolik na to policajtu pracuje, takže třeba na tom dopravním podniku pracuje pracovácký jeden policajt. Oni jich mají málo, jo, ono jich je 5 000 chybí, takže proto nám nemohli dát dva. Ale přesto se to snaží jakoby fond popostrkat, ale ono samozřejmě, ta policie samozřejmě pracuje dobře, já to nechci směšňovat, státní zastupitelství díky, jo, vrchní Bradáčovi, to je prostě, myslím, že to je krásné bílé světlo v tunelu, a tohle práce je prostě tohle idealisty, takže on je nejednostně idealista, a na druhé straně vlastně hrozný pragmatik, který říká, hele, když je co někdo ví, tak mu ve chvíli, že to přinese a my to nějakou toho šišku odsoudíme, nebo Michálek naprášil toho Drobila, že jo? Drobil sice zavřený není, ale přesto pan Michálek dostal nějaký peníz. 500 tisíc, no. Který, on to utratí, že si koupí jedno auto a má to pryč, ale prostě je to jakási morální satisfakce, že mu někdo poděkoval, jo? A myslím si, že vyhrál volby. Je senátor, ano. Jo, takže to jsem chtěl tak jako říct něco malého, abyste neměli pocit, že Karel je jenom, že lítá na obláčku, ale vlastně nohama absolutně na zemi a vymýšlí věci, které jsou absolutně realistické a fungující. A fungují, přesně tak. Takže proč by nefungovala tady ta evoluce, že jo? Spojit 20%. Teď se mi tady začínají kupit věci. Jednak už máme třetího, kdo se chce zeptat. Zvládneme to jako ping-pong, zvládneme rychle ty tři otázky, tak pojďme na to. Vím o vás, paní, prosím vás, ale vím, že první jste se chtěl zeptat vy, ano? Tady pan, ten zapomněl, Mitáček, se zmiňoval o jisté zrůdnosti dotací. A mně napadá něco podobného, co v tomhle státě funguje. A bude na to je otázka. Bude, jestli jo. Se mnou souhlasíte, třeba jenom taková prostá. Aha, aha. A my jsme tady vymysleli něco úplně stejného, co tady vymysleli komunisti v 49. roce, kteří to po 11 letech zrušili, protože to bylo neefektivní, a v 68. měli úplně něco jiného. Bohužel přišli Rusi a prostě zase udělal nějaké paskvil. A to je systém 14 pidí krajů. Já tomu říkám novogotvaldovské kraje, abychom si uvědomili, jak jsou identické prakticky s těma původníma. A to ještě ten Gotwald na nich neměl ty podělené regiony soudržnosti, které taky určitě nejsou zadarmo. Když tady za první republiky byla země Moravskoslezská, která měla 200 lidí. Takže si říkám, tenhle ten systém funguje na tom, že veškeré daně jdou do Prahy, a z nich pan Kalousek takhle oddrobí něco malinko a pošle to zpátky na kraje. Takže já jsem toho názoru, že by, jestli jste se mnou jaksi v souladu v tom, že by tady měly být nějaký samosprávný celky, který by měly být financovaný primárně ze spodu a až, já nevím, těch posledních 20% posílat do centra.
Dobře. A ještě můžu ještě jednu. Nezlobte se. Dobrý. Jo, děkuju. Když tak pak s nějakým dalším kole třeba na vás zase vyjde. Otázka je, jestli souhlasíte s tím, že by měly být samosprávné celky financovány hlavně ze spoda. Říkám to správně? Ano, ne? Ano, ne? Nebo případně k tomu? Já si myslím, že spíš, že ono ty kraje, ať jsou jaký jsou, tak fungují dobře, protože fakt jako trošku víc vidí tady, co ten kraj potřebuje, že jo? Takže ta Praha je de facto zbytečná. Tak pokud se dohodneme, že zvýšíš procento pozitivní Ebolce, tak já ti odsouhlasím z víc procento to, co jsi řekl s tou Prahou. Já souhlasím s tím, že švýcarský typ demokracie, kdy mnohem větší kontrola je na té lokální úrovni, co nejvíc konkrétního a minimum toho celkového, protože to je byrokracie a korupce a tak dále, tak to je určitě dobře. To je dobrá. Vystačit si ve svým a nezbytečně přerozdělovat a zhromažďovat. A nezbytečně řídit zhora. Je dobrý řídit co nejvíc lokálně, s tím souhlasím. Ale to je odborná diskuze, to není teď záležitost pozitivní evoluce, konec konců to, ať vyšší odborníci. Máte k tomu, pánové, nějakou reakci? Ne. Další otázka, byly tři. Ano, vy jste se hlásil přesně tak, pane, prosím, kdybyste. Dobrý večer. Dobrý večer. Haló, haló, je mě slyšet? Ano, ano. Děkuji. Já jsem se chtěl zeptat, protože jsem byl na náměstí Svobody, na Svobodějáku, jak říkají Brňáci, toho 15. března, v rámci té holešovské výzvy, tak jsem zjistil, že prostě není ještě zralá doba na to, kdyby tady bylo dost naštvaných lidí, aby to změnili. Čili pozitivně za to, prosím vás, jaká bude situace, vezmeme si příklad tedy z toho Irska. Já mám pocit totiž, že vůbec tady máme ty informace takový nějaký ořezaný, že se nám dostává jenom to, co jako nám sděleno býti chce. To znamená, nebýt internetu, tak skutečně řadu věcí se nedozvíme. A je to dost podstatné, protože pokud chceme jít dál, tak potřebujeme být propojeni a nejenom internetem, ale já jsem vám vděčen za skutečně tady toto dnešní povídání, protože vůbec lidé mezi sebou málo komunikují a je tady nebezpečí. A zkuste, prosím vás, otázku. Jako otázka, díky za podporu, to je super, ale ať ostatní nezdržuje. Prosím vás, kde hodláte řešit problém, například v ústavě máme, že zdravotní péče je zdarma a ta touha je prostě všechno zpoplatnit. Takže na jedné straně socialistický, na druhé straně kapitalistický princip, kde je ta míra, protože řeknu to natvrdo, prostě jsou tady nepřizpůsobiví občané, za které my to všechno zaplatíme, co by mě vadilo nejméně, ale to je všechno zneužíváno. No. Děkuji za otázku. Jestli tomu rozumím, ptáte se na to, jak by tady pánové chtěli změnit třeba zdravotní systém a sociální nespravedlnost ve společnosti. A já se ale obávám dopředu, že to je otázka fakt jako na odborníky ve zdravotnictví a na politiky, kteří to řídí, že tady vlastně nikdo není politik, ani nechce do politiky vstoupit. Tady já se domnívám, že skutečně o odborných věcech musí rozhodovat odborníci, nemohou politici, protože pokud budou rozhodovat politici, tak to nikdy nebude k věci. Jo, děkujeme za otázku. Pánové, chcete se k tomu nějak vyjadřovat, nebo co k tomu říct? Já k tomu můžu říct jednu větu. Zaprvé, vy jste řekl jednu věc, já s kterou moc souhlasím, abych ještě jednou zdůraznil. Naštěstí máme ten internet, a to je právě to klíčové, že máme informační revoluci. Jinak by to nebyla, jinak já si nedovedu představit, jak by ty pozitivní obdobě společnosti mohlo jít. Úžasný je, že máme internet. A že to, že se nedozvíjáme moc informací, například o Islandu a tak dále, to je pravda. Ale člověk si to může najít na internetu. Nemůžeme na druhou stranu, nemůžeme asi kopírovat Island, těch je 384 000 nebo nějaké takové číslo, takže to není úplně reálné. Nicméně, to jste řekl, to máte pravdu. Ještě tomu zdravotnictví, ale to už zase, to je odborná věc a to nastartování té společenské obnovy
znamená, že my umožníme slušným lidem, aby se dostali k moci, a ti slušní lidé samozřejmě použijí odborníky, aby řešili všechny tyto problémy. Není absolutně pro nás v našich silách nějakým způsobem to řešit. Můžeme na to mít nějaký názor, ale vůbec to není nutné. Prostě to je úplně jako mimo naší kompetenci. Jo, to musí řešit prostě lidé, kteří k tomu budou povolaní a kteří to budou dělat správně. To je to klíčové. Ano, ptejte se. Dobrý večer. Mluvte do toho. Úplně k ústům. Dobrý večer. Neslyšíme vás. Já jsem jenom chtěl připomenout trošičku, už jste se k tomu jednou vracel. Možná, že by tady někteří pánové preferovali Ivku Velkou, ale tady je jeden kluk, který sledoval Hiba Bob. Zdraví Petra Horkého. Já nevidím vůbec, tady. Kdo to říká. Tam, jo, tamhle. Nazdár, čau. To je let, tyjo. Zdár diváků. Modří už vědí. A matematik ve mně zdraví Karla Janečka. Fandím vám, držím palce, jste mým vzorem. Díky. A teď k mé otázce. Já jsem toho názoru, že je třeba opakovat a zdůrazňovat vážnost korupce a důležitost kontrolních mechanismů. Já bych vás chtěl poprosit, abyste mohl zopakovat ta svá čísla, ty své konzervativní odhady a přepočty na obyvatele. A chtěl bych se zeptat, jestli jste tam také započítal to, jestli jste tam také započítal ušlé příležitosti, protože, a teď se omlouvám, nemám tu informaci ověřenou, ale pan Mobius, který stojí za spoustu podílových fondů, určitě ho znáte, na otázku, proč nepracuje i tady v České republice, odpověděl jedním slovem. Korupce. Chtěl jsem se zeptat, jestli v těch svých odhadech také započítáváte to, že ti zlojedi, že ti zloději nám škodí už vlastně jenom tím, že existují a nemusí vlastně ještě nic dělat, protože odrazují potenciální investory tady. A nebo zda je to v podstatě nevyčíslitelné tohle. Děkuji. Děkujem za otázku. Evidentně vynikající otázka. Dělá potlesk. Já jsem dneska mluvil na univerzitě, jsem říkal nějaká čísla. Takto čísla jsou takové, že přímá korupce odhadem je řádově 1000 korun na osobu měsíčně. Jo, pozor, ne ročně, v jednom mém rozhovoru to mi to splet, nebo napsali ročně, aby se z toho zblázil. 1000 korun na osobu měsíčně je korupce, přímá korupce, kterou platíme. K tomu se nutno připočíst. Náklady neefektivní alokace kapitálu, což znamená, že se dělají nesmysly. Že prostě, aby se ukradlo, tak se dělá něco špatně. Třeba se udělá nějaký sjezdy navíc, které jsou zbytečné. Prostě dělají se neefektivní věci. A k tomu je ještě to, co říká kolega. Vlastně ten morální propad, který má důsledek toho, že někteří lidé skutečně neinvestují v České republice, to jsem do toho ani nepočítal. Jo. A ještě větší potom, a ještě obrovský náklad jsem zmiňoval, je to, že spousta lidí, a to je důležité, to je právě to, kde my máme obrovskou ekonomickou rezervu, kde spousta lidí dělá práci, která je vlastně nebaví. Dělají kvůli tomu, aby si buď to vydělali peníze, nebo aby se dostali na nějaký post, a není to něco, co je naplňuje. A ta vize ideální společnosti všechno toto opravuje. Ta korupce je přímá věc a v tom posledním kroku ta ideální, ta a správná a reálná, chci říct, reálná věc je, že většina lidí bude dělat práci, která je naplňuje, a tím pádem ta efektivita bude prostě obrovská. Můžu se ještě zdržet jenom u toho počítání? Já se omlám, já jsem vás nenechal zatleskat, jestli jste chtěli, tak pardon. Sorry. Já jako, ty možná jako matematik, tam to číslo vidíš hned, 1000 korun na osobu a měsíc v této zemi za rok udělá kolik? No, řádu tohle udělá 120 miliard, možná, já jsem říkal odhad 100 miliard, 100 miliard korun ročně, možná je to teda 900 korun na osobu ročně, ty odhady jsou samozřejmě nepřesné a dá se to odhadnout z objemu veřejných zakázek, jo, a procenta korupce. Takže 100 miliard korun ročně, deficit je v řádu 145 nebo něco takového, to znamená, jenom přímá korupce je větší část deficitu toho problému, co pořád řešíme. A když tomu přičteme právě ty neefektivní alokace kapitálu, ještě další ztráty, nazvíme to teda z ušlý příležitosti, tak jako jsme určitě víc než 200 miliard ročně. Nemáte nějakou další otázku?
Ano, vy jste se chtěla zeptat, ano. Já bych chtěla vědět jednu věc. Vy jste říkal, že se nechcete stát části politického systému, nechcete založit stranu politickou a tak dále. A přitom by vaším cílem, nebo jedním z cílů je změnit volební systém. Jak si to představujete? Tady vidím i pán vpředu, že to je politika. Ale, tak protože pojďme na to. Politický systém nebo volební systém se dá změnit jenom zákonem. Ano, ano. Tak já to odpovím. To je výborná otázka, si myslím, a dostali výborná, jsme se k výborná. Tím pádem k volebnímu systému a jak ho prosadit. Tak rovnou teda, já jsem neřekl, proč je tak důležitý, ale rovnou to prosazení, to je ten nejtěžší součást celého procesu. Já s váma souhlasím. Vy říkáte, že to je politika, budiš, ale rozhodně to není stranická politika. A teď já, když říkám, že nechci vstoupit do politiky, tak tím myslím, nestoupím do stranické politiky, nebudu zakládat politickou stranu. Ano, to tím myslím. Pokud někdo, slovo polis znamená obec, to znamená, tady se vůbec bavíme, tak to je taky politika v tom širším slova smyslu. Jo. A konkrétně změna volebního systému je, dobře řekněme, že je to politická věc. To, jak ji dosáhnout, je právě to, že to udělá, že se spojíme jako veřejnost. Takže konkrétní praktický krok, jak se to udělá. Udělá se to tak, že budeme zde ideálně 2 miliony zodpovědných voličů, bude stačit 1 milion zodpovědných voličů, který jasně deklarují, že si přejí spravedlivý volební systém, tak jak je navržen třeba v návrhu pozitivní, nebo v mém návrhu, stojím si za ním, že je prostě spravedlivý, že je dobře, může projít diskuzí, může se případně vylepšit. Není problém. Milion občanů se voličů se postaví za to, že si toto přeje. Co nastane dál? A je to potřeba udělat zdůrazněji před nadcházejícím volbami do poslanecké sněmovny, které mohou být předčasné. To znamená, je to potřeba udělat velmi rychle. Ta vlna, ta energie se musí zvednout v horizontu měsíců, dvou měsíců. Jo, ne příliš pozdě. Takže milion voličů, 2 miliony voličů se za to postaví a řekne se politickým stranám. Teď před volbama. Buď to změníte volební systém, ODS, sociální, kdokoliv jiný, buď toho teď změníte, anebo tady přijdou jiné strany, které vám seberou voliče. A v tomto smyslu teda, já možná mírně zmírním formulaci, nebudu za sebe zakládat žádnou politickou stranu, ale v jistém smyslu jsem ochoten podpořit dvě politické strany. To znamená založit dvě strany. Co to znamená? Znamená to, jsem ochoten udělat to, že dám důvěru dvou lidem, o kterých se přesvědčím, že jsou maximálně féroví a čestní, aby oni založili dvě politické strany, jedna levicová, druhá pravicová, aby jsme to pokryli, jedna nástupce sociální demokracie. To je dobrý. Dobře, tak začínáme odkrývat karty, nicméně budeme mít zástupci sociální demokracie jednu stranu, zástupce ODS jako druhou stranu, budou to lidé, kteří budou důvěryhodní, kteří je založí. Já udělám maximum pro to, abych je podpořil a ty 2 miliony inteligentní, zodpovědný, nemusím říkat inteligentní podstatné, zodpovědných voličů, nemusí mít vysoké IQ, to jsem se špatně vyjádřil, zodpovědných voličů půjdou a dají hlas místo ODS a ČSSD, dají těmto dvou stranám. A tím pádem ty strany si vymažou, kompletně vymažou působiště a skončí. Prostě ODS zkrachuje, zrovna tak jako sociální. Ale není to nutné. Já se domnívám, že to nenastane tato varianta, to je pouze ta záložní, protože oni ty politické strany jsou na druhou stranu racionální z hlediska svých mocenských zájmů. Takže oni, když tady uvodí ten milion nebo 2 miliony voličů, kteří si to deklarují, jasně tuto změnu, a dobře, možná bude muset někdo začít zakládat a hrozit tím, tak už prostě to udělají, protože by to od nich bylo neracionální, aby přišli o všechny voliče nebo o většinu voličů. Jestli tomu dobře rozumím, tak vy věříte, a hned vás nechám mluvit, abych si to zase úplně zhrnul, že vlastně, a to zní už logicky, když se dá dohromady milion lidí, 2 miliony lidí, kteří nějak dají najevo, ano. Že chtějí změnu volebního systému, ano. Tak je tady najednou prostě skupina milionů, 2 milionů voličů, kteří ano. Vlastně říkají, budu volit toho, kdo řekne, že změní volební přesně systém to. Podle tohoto způsobu. Ano. A v tu chvíli i pro jakoukoliv stranu už existující je vlastně racionální říct, my změníme volební systém, protože je velice pravděpodobné, že tím vyhrají volby. A zdůrazním, že to nebude
slib, ne, že to ty strany slíbí a udělají to po volbách, musí to udělat před volbami. Protože my nemůžeme čekat další 4 roky se stávající s prohnilým systémem, to by bylo špatně. Vzadu se hlásí pán. Tak, prosím vás, moje jméno je Čech, pocházím z Třevícka. A chtěl jsem poděkovat těm pánům, co tam vpředu sedí, a panu Janečkovi, za tu vlastně novou kvalitu, kterou tady se snaží vytvořit. Protože to, že národ je naštvaný a strašně, to svědčí o tom i tato dnešní účast. A v těch lidích ta naštvanost je, ale je teď jenom otázkou, jak to z těch lidí dostat navenek. Já půjdu trošku do historie, protože patřím těm starším a myslím si, že těch mých vrstevníků tady ale není až... Ale zkuste to prosím vás rychle. Zkusím, tak zatím mluvím nejkratší, co tady mluvili. Myslím, že nejkratší zatím byla paní. Já pamatuji rok 68 a to má s tím obrovskou souvislost, protože ti mladí to nepamatujou. Jaký lidi dávali obrovský dary, sobotní směny, protože uvěřili nový kvalitě. A jestliže předvedete něco, čemu lidi uvěří, půjdou za váma. To vám mohu garantovat, protože něco za těch pár roků pamatuji. To je podstatná a zásadní věc. A abyste řekl, já těch otázek bych měl, nebo mohl bych mluvit daleko díl, ale vy jste chtěli otázku, tak se zeptám, tam jsou úspěšní podnikatelé. Je stát svým způsobem samozřejmě, je stát taky podnik? Svým způsobem, podle mě ano. Kdo tento stát řídí? Myslíte si, že je normální a že se prostě nikdo nikde nenajde a neozve? Protože pravda se vůbec neříká v tomto státě. Vůbec. To je lež na lež, kam se podíváte. Když vezmete třeba jenom hloupou reklamu, klamavá reklama nesmí být a ona jiná není než klamavá. Ale o to půjdu, já půjdu jinam. Já jsem mířil na hrad a mířil jsem na ty, můžu říct klidně, darebáky. Protože vy jste úspěšní podnikatelé, a na hradě sedí, je to svým způsobem podnikatel, který 21 roku řídí tento stát, který má hodně zanechtama, nebo nese hodně viny, nebo spoluviny, řeknu, protože on nebyl sám. Chtěl bych slyšet od vás, jak se na tuto věc díváte, když tento člověk 20 roku a nikdo si netroufne říct nic a s ním mnoho dalších lidí. Proto jsme tam, kde jsme, protože mluvíme o pravdě, ale žeme od rána do večera, kde jsme. Tohle je super. Tohle je výborný. Já si myslím, že jste se naprosto brilantně teďka na závěr i dotknul přesně toho zmatku, že se jedna věc říká a druhá věc se dělá, že potřeba začít ty věci nazývat zpátky pravými jmény. Ale vaše otázka zněla na úspěšné podnikatele, které tady máme. Co říkáte na toho podnikatele, který sedí na hradě a 21 let nám to tady řídí? Pochopil jsem dobře tu otázku, doufám. Tak já bych jenom velmi stručně, já bych nedehonestoval slovo podnikatel, prosím, nepoužívat slovo podnikatel. A stát není firma, já si nedomnívám, stát nelze řídit jako firmu, ale to jsou další věci. A ještě o tom pojmenování. Existují lidé, kteří to otevřeně řekli, já jsem v rozhovoru několikrát se otevřeně vyjádřil, ohledně. Dotyčným. Pánové, chcete k tomu vyjádřit se? Nemusíte, jenom jestli vás něco napadá, co byste řekli. Ne? Je to něco? Jednoznačně mám stejný názor, že ten stát se dá řídit jako firma. Firma nemusí být zde, jenom aby produkovala zisk. Jo? Prostě moje firma, ano, produkuje zisk, ale proto, aby, já tomu říkám, páchala dobro. Já nepotřebuji ten zisk pro sebe, co by s těma prachama dělal. Jo? A ten stát je vlastně podobný. On musí generovat, jako vypadám jako trhánek, jo? Tak on musí generovat nějaký příjem od nás.
ale musí ho jenom účelně vynaložit. A my musíme věřit ty vládě, těm našim vůdcům, že to dělají dobře, že nekradou. Topolánek tam měl Řebíčka. Už v době, kdy tam toho Řebíčka měl, tak všichni věděli, že je to gauner, že je to mafián. Ale prostě no, nikomu nevadilo, ani médiím. Média začaly o něm mluvit, až když odešel. Stejně tak Drábek. On, Drábek, my jsme byli svědky toho, že zadal zakázku za 2 miliardy, takže jsem tam média o tom mluvili jako o podivné zakázce. Je to nejsilnější slovo, co použili. Podivné zakázce. Přitom máme zlodina za 2 miliardy. Jenže vy nevíte, co to jsou 2 miliardy. No to ví. Já to vím, protože si to přepočítávám. To je 2 000 milionů. Cítíte ten rozdíl? 2 000 milionů. To už si dokážete představit, kolik to je, že jo? Já si to vždycky takhle přepočítám. A zase ten Drábek, až kdy ho sesadili, tak najednou začínají mluvit o něm takovou tu pravdu, že tam byla zakázka bez výběrového řízení. Jo, takže on je hloupý, že ono ten stát se dá řídit jako firma, ale musí tam být lidé, kterým prostě důvěřujeme. Nebudete pracovat ve firmě, kde nedůvěřujete vlastním vůdcům, anebo pokud budete, tak nebudete šťastní. A to je ta jedna z věcí, asi té evoluce. Pokud nejste šťastní ve své práce, dejte svému zaměstnavateli padáka a odejděte někam jinam, kde budete šťastnější. Ale ta nezaměstnanost fakt není veliká, vy nemusíte mít strach změnit svůj život, svoji práci. Jo, to je 8 hodin života, chodíte nikam, kde nejste šťastní, tak prostě budete padáka. Když nebude šťastní v této zemi a už nebude leco změnit, evoluce nebude fungovat, tak dejme padáka této zemi, se odstěhujeme na Malorku, že jo, tam může takových Němců, že ho tam vejdem. A nebo co bude fungovat. Nebojíme se dělat změny. Nebojíme se dělat změny, jak je hodně dobrý. Pane Mitáčku. No já jsem přemýšlel jenom, jak důvěřovat vlastně tady těm lidem, co manažují náš stát, jenom když se sestavuje rozpočet. Představte si, každý máte vlastně rodinný rozpočet a taky počítáte s nějakým schodkem, takže to mně připadne už jako od prvopočátku jako divné, že už počítám, že utratím víc, než vlastně mám na příjmech. Tak pramení z toho nedůvěra, aspoň na mé straně. Pane Hemelíku. Z mýho pohledu je to spíš o tom, že my bychom tam chtěli mít někoho, komu můžeme důvěřovat, ale v zásadě v té první fázi se kdokoliv z nás bojí tam mít, protože se umažem. A to už jako předjímá samo, že to nejde. Tak jestli dovolíte, mně přijde, že teď je ta správná chvíle vysvětlit ten volební systém, jak by měl vypadat. A pak budeme pokračovat v otázkách. Vidím, hlavy přikivují, jo? Takže, jo. Pane Karle tak, Janečku, jak byste chtěl změnit volební systém? Tak já tady dokonce jsem si udělal radši poznámky, protože jsem si uvědomil, že když to neřeknu správně a všechno, tak to nemusí úplně dobře srozumitelný. Tak zaprvé je potřeba si uvědomit jasně, jak volíme dneska, proč vůbec to potřebuje změnit. Máme anonymní kandidátní listiny, každá politická strana má desítky anonymních kandidátů, většina z nich jsou prostě ti, jak je nazývám, zluhové, zase sluhové zlojedu, zkusme vymyslet lepší jméno, prostě takový, tyto lidi, figurky, které sice třeba nejsou ty zlojedi, ale prostě poslouchají. A tím pádem volič, když jde volit, no tak prostě nemá na výběr. On ať volí sociální demokracii nebo ODS nebo cokoliv, nebo tyhle třeba ze strany tohoto typu, tak prostě tam zvolí ty špatní lidi, kteří jsou nastrčeni na kandidáce. Navíc ta politická strana si dá pořadí, kdo bude ten první. Kroužkování, ano, ale slaboučká věc, takže když zapomene na kroužkování, tak volič nemá absolutně žádnou vůli, takže volí podle toho, co chtějí politické strany a ti, co kandidují teda, konec konců, i kdyby to třeba chtěli být trochu slušní lidé, tak oni nebudou dělat to, co chtějí voliči, ale budou dělat to, co chtějí politické strany, protože ta politická strana se rozhodne, kdo se tam dostane a kdo ne. Tak to je prostě průšvih toho dnešního volebního systému. No a
No a teď, jak to udělat? No, je potřeba to udělat tak, aby volič vybíral, koho volí. Aby volič mohl říct toho člověka, který ho chce, vědět, že tenhle ten je třeba jenom sympatický, anebo být teda volič, který sleduje a koukne se a vidí, co ten volič dokázal v životě udělat, s čím přichází na tu kandidátní listinu. To znamená, klíčové je, abychom my jako voliči byli schopni volit konkrétní lidi, podívat se na jejich historii, na to, co dokázali a na základě toho se rozhodnout. To je první důležitá věc, to znamená volit osobnosti. V tomto smyslu tato myšlenka je podobná jako senátní volbám. Nicméně, senátní volby, samozřejmě senát není tak důležitý, takže se tolik neřeší. A senátní volby mají tu nevýhodu, že je to většinový systém, že ten systém je příliš pro velké strany, vyhrává jenom první a tak dále. Ten návrh volebního systému, když teď víme, že je potřeba změnit ten stávající, protože ten je nereformovatelný, to prostě to pořadí na kandidáce nejde odstranit, ano, poměrný systém, že ten je nereformovatelný, je potřeba vyměnit. A navržený systém je takzvaný semiproporční, není to většinový systém, i když podle zákona je formálně většinový. Ve skutečnosti je to systém, který má, já si troufnu říct, nejlepší vlastnosti. Ty nejlepší vlastnosti z většinového systému, to znamená, volí se osobnosti, volí se konkrétně, a ty dobré vlastnosti z poměrného systému, kde všichni mohou mít rozumné zastoupení. A to, ta druhá vlastnost je daná tím, že na každý volební okrsek, kterých bude 81, aby to bylo nejjednodušší, co je nejjednodušší, stejně jako senátní, tak v každém volebním okrsku budou dva poslanci. Budou zvoleni dva poslanci, dohromady tedy 162 poslanců. Politická strana může nominovat buď to jednoho poslance, nebo dva. Opět, vidíme, že tady je možnost, že může nominovat pouze jednoho. To je analyticky je to výhodné, další menší výhoda pro menší strany, že si mohou zvolit, aby si nerozměňovali hlasy, tak dají jenom jednoho. Mohou být nezávislí kandidáti, pokud seženou dostatečný počet podpisů, 1000 podpisů. A teď to pořád ještě, to by pořád ještě byla pouze polovičatý krok, míň jak polovina všeho. A teď přichází ta klíčová, ta, a já se klidně troufnu říct, fenomenální věci, když člověk se nemá chválit moc. A to je právě to, že volič bude dávat minusový hlas. Volič, když přijde volit, tak má třikrát větší sílu, než dneska, no ne třikrát, stokrát, ale i kdyby oproti senátnímu systému volby do Senátu má třikrát větší sílu volič. Jak se má 20krát větší sílu oproti standardním volbám do poslanecké sněmovny, ale třikrát větší sílu oproti senátním volbám, protože říká třikrát, co si přeje a co nechce. Dává dva hlasy, který si přeje, dva kandidáty, který si vybral, zodpovědný volič, který sleduje, si vybere ty slušné kandidáty a nemusí volit pouze stranicky, tomu pak ještě něco řeknu, a jeden hlas, koho nechce. To je velmi důležité, že ten volič říká, koho nechce. A to je klíčová věc a z hlediska demokracie je to spravedlivé. Ano, je spravedlivé, že volič může říct, i koho si nechce. Nevím, nemáme moc času, anebo já uvedu v rychlosti příklad proč. Představme si pro zjednodušení, že máme dva subjekty, jeden je standardní subjekt, který má 10% podporu a druhý je subjekt, který má sice taky 10% podporu, ale je to třeba fašistická strana a lidé nechtějí extremisty. My ty extremisty ani nemusíme zakazovat, stačí minusový hlas a volič řekne, že si nepřeje extremistu. To znamená, když tady budou fašisti, i kdyby měli, nedej bože, podporu 10%, tak 50% lidí řekne, že fašisty nechce a říká, ne, já nechci fašisty, dám jim minusový hlas. A máme vyřešeno. Ten systém je spravedlivý. Není spravedlivý to, že dvě strany, které mají obě 10% podporu, mají mít stejné zastoupení. Pokud ten jeden subjekt 50% voličů si nechce, vyloženě ho nechce, protože je to extremistická strana, tak je v pořádku, aby ta nebyl. A nemusíme to řešit tím, že zakážeme. Stačí, když máme kvalitní volební systém. A nemusíme už dělat nic jiného. Takže to je spravedlnost. Další klíčové faktory jsou, že ten hlas je protipopulistický, populista nemá šanci díky minusovému hlasu. Jak jsem zmínil, protiextremistický. Je to další tlak na to, aby politická strana, když nominuje dva kandidáty, tak tam bude muset dát slušný lidi. Respektive, když tam dá někoho nějakého zluhu nebo nějakého zlojeda, tak maximálně nějakého, o kterém se to ještě neví,
o kterým to nikdo neví, koho tam schovala. To se možná stane, ale takových bude minimum. Takže v principu věci, když to domyslíme, to logiku toho volebního systému, tak výsledek je takový, že stávající politické strany, ať jsou sebeprohnilejší, tak na tu kandidátní listinu budou muset dát jednoho nebo dva relativně slušní lidi, až řekl bych slušní lidi, jednoduše z toho důvodu, že jinak odejdou, prohrajou. A i díky minusovému hlasu. Takže to je ta logika a teď vidíme, že navržený volební systém znamená, že v následující poslanecké sněmovně budou slušní lidé, ať i kdyby třeba byli za ODS, tak stejně tam nějaký slušní jsou, to zase ne, všichni jsou. Takže budou tam slušní lidé a to je právě otevření dveří do kořán společenské obnově. Mm-hmm. Tedy 1,80 volebních okresků, tím, krát dva, tím že jsou ty okresky malé, tak je pravděpodobné, že ty kandidáty budu znát, protože je to malinkaté území. A navíc bude jich málo, nebudou to desítky jmen, ale bude dohromady za všechny politické strany třeba 20 kandidátů, jak to si člověk přečte. Uh-huh, uh-huh. A já jako volič můžu dát dva pozitivní hlasy a jeden negativní hlas. My říkáme raději minusový, protože minusový. Ten minusový hlas je pozitivní, on je totiž dobrý. Jo. Když se řekne negativní, ano. Ale to je do takový sradičky souhlasy. Už. Upřímně řečeno, já si myslím, že i kdyby se nezměnilo vůbec nic a jenom by přibyl ten minusový hlas, tak k volbám přijde pětkrát tolik lidí. To je pravda. To je další důsledek. Že díky dejte tomu nám aspoň minusový hlas. Aspoň něco. Rozkoš z pomsty. Je pravda. Máte, hodně jste původně, když jsme to rozmýšleli, tak jsme uvažovali o stávající poměrný systém, kde by se pouze přidali minusové hlasy. Už to by hodně pomohlo, místo kroužkování by se mohlo škrtat, ale pořád je to hodně slabé a je to pouze slabý krok, protože pořád to pořadí na kandidáce mi mělo obrovskou sílu, takže a nebylo by to o osobnostech opět, takže by se ztratilo hodně a proto tento systém. Tady důležitá ta náprava, že najednou politik chce, aby lidi viděli, že je slušný člověk a dělá dobré věci, protože to rozhoduje o tom, jestli bude zvolen. Není to tak jako dnes, že politik musí hlavně ve straně držet přesně. A krok. Aby ho dali na kandidátku, aby tam fungoval. Jasná věc. Můžu k tomu, já jsem rozčostlíš vlastně podruhé tenhle ten volební systém a zdá se mi geniální. A už si představuju, že ty lístečky, které jsou, pamatujete, mají takovou tu barvu hajzlového papíru a je tam 50 men a vy ani nevíte prostě, kdo ti lidé jsou. Ale ve chvíli, když tam budou moct mít pouze dvě tváře, tak na těch lístečkách mohou být fotografie těch. Ano, životopisy. Jasně, a ta strana, i ta veliká ODS, ale ještě větší ČSSD, ta bude muset dát pouze dvě tváře a říct si, tíhle ti mi vyhrajou nebo prohrajou volby. To nejsou kompromisy, ale dvě nejlepší tváře, které v tom regionu ta strana vyhrábne. I ta největší. A pod tou tváří může být internetová stránka toho daného kandidáta, aby si našel nějaké informace o tom a podobně. Jo, takže představte si ty dva ksichty, barevný, na tom A5-kovém formátu toho volebního lístku. Díky za vysvětlení. To je dobrý. Mám hlas někomu jinému. Mikrofon nám. Já jsem rád, že na mě vyšla zrovna v tuto chvíli, protože přišel jsem sem schválně kvůli tomu novému volebnímu systému, protože ty pojmy dobra a zla, to je velmi zavádějící často, protože lidé, kteří si myslí, že činí dobro, často napáchají spoustu škod, ale o tom, co je dobré a co je špatné, rozhodnou nakonec ti voliči. A ten nový systém, já si myslím, že je potřeba nový systém, ale je potřeba, aby byl demokratický. A tenhle ten systém má slabiny a já si myslím, že dost se divím, že si je neuvědomujete. Že jste je nemodelovali nějakým způsobem, protože to jsem na ně zvědavý teda. No, třeba když budou proti sobě dva silní kandidáti, ano. Tak jeden druhého bude škrtat, ano. Jeden druhého samozřejmě. Bude škrtat a do parlamentu se vám dostanou slabina. Šedivé osoby. Není to pravda. Tohle, prosím vás,
máme to promyšleno. To, že z ODS proti socanům proti sobě nastoupí kandidáti a vzájemně se mohou i říkat voličům, aby škrtali, to jsme si vědomi, dokonce jsme to i počítali něco v tom smyslu. Já jsem to taky počítal a v podstatě to vychází hodně divně a v podstatě nepředvídatelně. Jo? Tam opravdu člověk, který ho podpoří 60% lidí, se nemusí do toho parlamentu vůbec dostat. To je prostě průšvih, podle mě, to není demokracie. Ale to je nesmysl, prosím vás. Jak to? Když dostane 40% negativních hlasů, má je na 20% a nedostal se do parlamentu, protože tam budou 25. To tak je, to je prostě... Vy jste matematik, já jsem matematik, můžeme si to jak spočítat. Jak by člověk, který dostane 60% hlasů, mohl se... Protože dostane 40% negativních od toho zbytku. Myslíte, že by úplně všichni byli? Ale to je to samozřejmě extrém, ale i při tom extrému, který je nesmyslný už sám o sobě, vy jste zapomněl, že každý dává dva hlasy, koho si přeje a jeden hlas, koho si nepřeje. To znamená, ta pozitivní síla je dvakrát větší než ta minusová, ano. Ano, to znamená, takže když si zkusíme reálně, a my jsme si to i rozepisovali, když si reálně zkusíme napsat, že kandidát ODS a kandidát ČSSD, každý z nich má třeba 35% podporu a vzájemně si rozdělují, mají každý dva kandidáty, vzájemně si rozdělují ty minusové, tak to jsou 2-2, 35% proti 35%, i kdyby v extrému, nesmyslné extrému, že všichni voliči ODS dávají ty minusové hlasy socanům a naopak, tak 35 dostanete se na 17, protože to si ty minusové hlasy se rozdělí na půlku, ještě to nebude přesně na půlku. Takže my v extrémní, absolutně extrémní situaci se dostáváme k tomu, že z 35 a 35 se stane třeba 17,5, pak budeme mít nezávislí kandidáty, kteří třeba budou mít 20 a oni je možná předběhnou. V takovémto případě, že kandidát, který není konfliktní, z 20% předběhne ty, který jsou proti sobě nastrčený v tom extrému, tak je dokonce také spravedlivý. Vyplývá to z toho, že když někdo proti sobě rozeštvává společnost, tak by neměl být zvolen. Je to prostě spravedlivý systém. Ale ti lidé nemusí být konfliktní. To prostě, když máte volby typu Amerika, prostě dva silní kandidáti proti sobě, tak se budou vzájemně vyškrtávat, jo. A tedy nebudou dva silní kandidáti, protože volí se dva kandidáti na pár, ale jeden bude vždycky jednička. Čtyři. Moment, tak budou čtyři. Víte co, pane kolego, tohle je, my máme... Dejte si debatu spolu. No, dáme si spolu debatu, já jenom závěr nechtěl říct, že... Máme analýzu, necháváme si dělat odborné analýzy z Masarykovy univerzity tady v Brně a odbornou analýzu z CERGE, z IDEI. Takže odborníci, to, co jsem se snažil říct v rychlosti, to, co máme promyšleno, tak budeme mít na to detailní odborné analýzy. Já vám rozumím, spousta zlojedů, když viděla ten systém, tak hystericky začala vyšilovat například Benda, to je jeden z těch, otec se musí otáčet hrobě, podle mého názoru teda, jo, ale to je, tak to byl jeden z těch hysterických reakcí, který začal něco mluvit o šedivým myší. Prostě není to tak, fakticky to tak není. Já chápu, že to lze zabádícím způsobem tak říkat. Já to zkusím říct na takovém příkladě. Tohle by nefungovalo v případě, že by byly dvě nenávistné strany. Pravice proti levici na smrt. Takže by se navzájem vyškrtali. Já kdybych teďka volil, řekněme v těchto volbách, jako v těch krajských, tak bych, já nemám nic proti sociální demokracii, ono ji potřebujeme. I pravice potřebuje levici. Ale ve chvíli, kdybych volil v době, kdy kandidoval Paroubek, kdy ta kampaň byla strašně populistická, tak by toho Paroubka opravdu vyškrtl. Dneska by vyškrtl v velkých volbách třeba Kalouska. Ale já nemyslím, že ta společnost je rozdělena tak, že já jsem pravičák, ta půjdu proti levici. Prostě bych si vybral toho největšího zlojeda, který se mi zdá z toho, jak se komunikuje z těch pár ksichtů. Opravdu se komunikuje pár ksichtů a minimálně se někdy komunikuje nějaký největší zlojed a prostě někdo intuitivně řekne, že si myslí, ten je zlojed. Já myslím, že tady, kdyby tady byl boj proti ODSáci proti ČSSD, tak by ODSáci přišli k volbám a sociální demokracie by prostě by nevyhrála.
Jo, ale já si myslím, že zde ani, není válka. Dokonce, i kdyby tady byla ta válka, tak by to nebylo úplně špatně, jo? Ale to, protože my jsme to dokonce i počítali, jo? Ono to souvisí s tím, že ty plus hlasy jsou dvakrát víc než minus, ale hlavně to je úplně, to jsou, jak jsi správně říkal, zodpovědní voliči nepůjdou prostě volit kvůli tomu, aby nikoho poškodil a budou se snažit, aby nám fungovala naše společnost, aby prostě se tady tvořilo, a ne, aby tady možná pár zloje bude uvažovat tímto způsobem navíc, jo? A tak... Jestli můžu, ale já opravdu mám pocit, že vy, Alen, jste nechtěl hájit ty špatné, ale že vám opravdu jde o podstatu toho volebního systému. To vysvětlení z vaší strany mě připadá jako mě, jako nematematikovi, jako pochopitelné, ale myslím si, že vy jste říkal, že jste matematik. Říkal jste, že jste to konzultovali s Masarykovou univerzitou a s ostatními. Propojte se. Přes pozitivní evoluce tam ten kontakt je, funguje zpětná vazba zpátky, a naopak, pokud prostě tady toto bude vysvětleno, tak si myslím, že to je jenom ku prospěchu věci. Určitě. Kdo má mikrofon? Tamhle vidím mikrofon. Dobrý den, Vašek. Můžu? Jo, neptal jste se ještě. Pardon, jsou tady dva mikrofony a jeden mám já. Prosím vás. Tak dal jste přednost mladšímu kolegovi a potom teda byste promluvil? Já tedy zdravím, dobrý den, Patrik Doležal jméno mé. Dobrý den. Já bych se nejdřív trošku vrátil, takže budu mít v podstatě dvě otázky. První je k té politické podpoře, nebo jak si to představujete. Mluvíte tady hodně o velkých stranách, jak se díváte na malé strany, na nové strany. Mě by zajímali nejvíc Piráti, protože jak vás poslouchám, tak spousta věcí, které říkáte, je skoro jako kdybyste citovali z programu. A druhá věc, potom, mezi tím jsme mluvili o tom volebním systému, tak bych se chtěl zeptat, nebo spíš namítnout pár věcí možná. Nejsem proti tomu, ne, naopak. Já jsem kandidoval do Senátu teď v posledních volbách a tohle byl jeden z bodů mého programu, možnost říct ne. Jenže myslím si, že do poslanecké sněmovny to není úplně nejlepší. Mám za to, že to vede k dvoukolovému systému. Ne. Tak to bych byl rád, kdybyste ještě vysvětlil. Dobře, to se nedosí. A druhá věc, podle toho, co říkáte, by hodně ještě víc než dnes záleželo na kampaních. Jaký máte program na třeba omezování financí v kampaních a tak dále. Takže tyhle dvě věci, Piráty a kampaně a tak dále. Děkuju. Dobře, děkujeme za otázky. Tak. Díky za otázku. Já jsem to neřekl úplně přesně. Ten systém, tím, že se dávají dva hlasy vepředu a ten minusový hlas, mimo jiné znamená, že jsme pouze jednokolový. Ano? Každý plusový hlas je plus jedna, minusový hlas je minus jedna, vyhrávají dva s největším součtem. Jednokolový systém je správnější a spravedlivější než dvoukolový senátní. Ukazují volby v Iránu, kdy do druhé kola se dostane extrémní pravice, extrémní levice, ukazují, jak je to špatně dvoukolový systém. Jo, tady samozřejmě nejsme těch takových extrémních podmínek, ale i tak prostě dvoukolový systém je neefektivní. Správně logický, spravedlivý volební systém je zákonitě jednokolový, ale nicméně v žádném případě to nemůže být první na pásce, co je třeba Británie nebo Spojené státy, jsou špatné, nespravedlivé volební systémy, které nahrávají těm velkým politickým stranám. Ano, to, co je navržené, já jsem říkal, je to semipoměrný systém. Já se domnívám, že spíš bych tipnul, že bude pro menší strany výhodnější než ten stávající poměrný. Jo, a to není úplně zřejmé. V každém případě není proti menším politickým stranám a já se domnívám, že je potřeba, aby v tom politickém spektru bylo nějaké zastoupení širší. A to je pouze můj osobní názor, to ať zase ukáže jako volič, jak si to přeje. Ta byla. Co si myslíte o volebních, o nových politických stranách, speciálně o Pirátech? Tak já se domnívám, že nové politické strany budou minimálně potenciál nových politických stran bude klíčový k tomu, aby se vůbec něco mohlo změnit. Ty nové politické strany musí hrozit tím stávajícím prohnilým, aby buď to se skorigovali, anebo aby odešli. Co si myslím o Pirátech? Já Piráty zas tak detailně nesleduji, spíš si myslím, že to je fajn věc, ale jako není to, že bych byl zastánce Pirátů. Vy jste říkal, co původní otázky nebyla, co nové strany, ale co malé strany, jak oni ty velké najednou můžou být malé a naopak. Já když jsem byl na volbách, tak jsem fakt neviděl, koho volit.
a moje manželka mi vybrala dva lístky, byly to Piráti a Zelení. Se to nakonec dal Zeleným teda. A říkala, dej Piráty, to jsou mladí lidi. Ale je pravda, že ve chvíli, když by získali Piráti, řekněme, i 10-20% parlamentu, tak by to pěkně oživili. Ono, ta svoboda internetu a klidně i svoboda autorských práv má něco do sebe. Jo? To není nic zlodějskýho. Ve chvíli, když Karel Gott bude vydělávat jenom tím, že bude muset si to odspívat na tomhletom place, tak si bude muset tímto způsobem živit. A ne tím, že si lidé poslouchají jeho hudbu tím, že si moderním způsobem, čili přes internet, jeho hudbu stahují třeba i zadarmo. To je příklad. Aha. Já jsem taky přemýšlel, koho vlastně budu volit, jestli vůbec půjdu k volbám. Teď to možná bude vypadat, že jsme se s panem Jančurou domluvili, ale moje žena, ta... Kůrník, tak nám to tady řídí ženské. Jo, moje žena odmítla... ta odmítla jít volit a nakonec taky mě zůstali vlastně... Co vybrat, a taky jsem volil teda, jestli Piráty nebo Zelené, a směřoval bych to k té otázce, jako o těch malých stranách, takže myslím si, že ty malé strany jsou velmi důležité, aby ukázali, že to spektrum není jenom červené a modré, ale je nás tady v sále, já nevím, jste říkali 600 lidí, tak je to 600 hlav a 600 názorů. Já bych se ještě chtěl k jedné věci vyjádřit, k tomu volebnímu systému je otázka jednoho papíru, dva nějaké ksichty, důvěryhodné, ale kde je vzít? No. Taková paralela, vždycky nějaká ta známá osobnost se najde, uvrtá se do toho a měl bych strach, kdybychom tady měli třeba Schwarzeneggera, tak jako ve Spojených státech, nebo Jesse Venturu v Minnesotě, nebo jak se jmenoval ten prezident americký, ten byl taky herec. Ronald Reagan? Ne, ten před ním, ten byl taky, ne? Já to můžu odpovědět, kde je vzít, no. Takže aby jsme neměli potom samé herce a nějaké ne, prostě populární ne. Osobnosti, chtělo by to normální lidi. Mně se líbí právě ten švýcarský systém, protože jsem nějaký krátký čas ve Švýcarsku měl možnost pobývat a prostě koupnout pod sukní té demokracie jenom tak jako zlehka. Tak mě fascinovalo, že v tom jejich parlamentu sedí zástupci napříč spektrem společnosti, že tam sedí rolník vedle univerzitního profesora a vedle učitelky a vedle svářeče. Když kouknu do našeho parlamentu, tak se mně zdá, že tam prostě sedí úplně jiní havrani. Mám reakce? Jo, tak já mohu odpovědět, kde je vzít. A on to řekl Ctirad na začátku, řekl hezkou větu, že dnešní situaci nikdo ty politiky nechce, aby se do toho prohnilého, do té bažiny, aby se tam neušpinil. Že? Kromě pár výjimek, pár bojovníků, s oblibou vádím senátorku Dernerovou do Senátu, tam pár velmi dobrých lidí je. A ono konec konců i v té poslanecké sněmovně si také nikdo najde, aby to nevypadalo, co mám všichni, jenom ti špatní, to určitě ne. Ale, takže někteří třeba jsou, a teď kde je vzít, kde se najdu? No finta je právě v tom, že jakmile změníme volební systém na ten kvalitní, tak spousta lidí tam bude chtít přijít. A když řeknu dostatečný počet lidí, zodpovědných lidí, kteří jejich posláním, jejich energií je tu společnost pomáhat řídit a dělat věci, které mají smysl, a ne aby si nakradli. A já takových lidí znám několik, a ne, že bych někoho oslovil a ptal se, jestli půjde. Mně několik lidí už samo od sebe řeklo, že super, že si to povede, takže oni do té politiky, že do politiky by rádi šli, že tam teď nepůjdou, protože to prohnilí, a když se to povede, to zkusí. Jo, takže ti lidé u nás jsou inteligentní lidi, schopní řídit společnost, určitě máme. Stěhan Hemelík. Piráti. Z mýho pohledu Pirátům fandím v tom, že tapírujou tu dobu. Ta doba se vyvíjí právě díky technologiím a díky tomu velmi rychle a my vlastně nejsme schopní vůbec nic toho systému tomu dávat, což přesně ve firmách a v nás v klasických biznisech musíme dělat, aby jsme přežili. Takže proto Piráti jsou jednou tou hybnou silou, kde je to potřeba, protože to mladý smýšlení a mladý názory jsou potřeba,
A kde to bylo vidět, bylo třeba na Akta. Tam to bylo vidět hodně, že vlastně šlo o něco, kde si pánové nechtěli nechat, nebo piráti, myslím pánové v tom smyslu, že je to mužský rod, nechtěli nechat šáhnout na to, co považují za svobodu, a dopadlo to tak, že to fakt ten Evropský parlament neschválil. A na tom já jsem jakoby viděl tu vlnu, že když fakt jakoby se na něčem ty lidi spojí, tak to jde. Vlastně to nebylo v tu chvíli ani vyložené politické hnutí, ale spíš jako lidské hnutí. To bylo vlastně to, o co jde i dneska svým způsobem, aby se to v lidech probudilo. Aby se to v nás všech probudilo. Dámy a pánové, je 9 hodin 5 minut. Já si s dovolením teď šáhnu na to právo, které jsem si uzurpoval už na začátku. Záměrně jsem to říkal na začátku, abyste mě nemohli vinit z toho, že jsem v nějakou konkrétní situaci se rozhodl do toho najednou vstoupit. Je tu málo vzduchu. Jsem strašně rád, že je vás tady pořád taková spousta, protože ty 2 hodiny tady vydržet není žádná legrace. Ale než se rozloučíme, mám tady jenom pár krátkých informací, které jsou vždycky nesmírně zajímavé. Když jste sem přicházeli, tak jste byli vyzýváni našimi asistentkami, abyste tam vyplnili, co pozitivního děláte. A v předchozích městech lidi většinou uváděli konkrétní příklady, že třeba dělají dobrovolníka nebo pracují v neziskovce, chrání přírodu. A v Brně bylo nejvíc odpovědí ve smyslu: diskutujeme a debatujeme s přáteli o problémech, rozšiřujeme informace. Druhou nejpočetnější skupinou bylo: chovám se slušně, jdu příkladem. A třetí nejčastější bylo: usmívám se, jsem pozitivní. Co je zajímavé, že v ostatních krajích byly velmi silně zastoupeny, a to bylo i jako překvapivé, odpovědi: nekradu a nelžu. Tak v Brně se to objevilo jenom dvakrát. No, možná je to to, ale... že se neprobírali ty klejmy, ne? A hlavně ono to asi bude tím, že v Brně to je samozřejmost, tak proč to zdůrazňovat, že? Ale z odpovědí, které se ve všech městech fakt opakují, tam je jasné, že je tu zájem diskutovat a bavit se o těch problémech, chovat se slušně a jít příkladem, že to fakt není prázdná fráze, že na to všichni rezonujeme a nějak na to slyšíme a že opravdu stačí i tak málo jako usmívat se a pozitivně myslet. A připadá mně, že vlastně úplně přirozeně jsme se dostali k tomu hlavnímu, co má být tím pádem i jakoby vzkaz z toho dnešního setkání. Všechno, co jste tady dneska slyšeli, naložte s tím, jak chcete. Nemusíte s tím souhlasit. Nikdo vás tady nechtěl vám vymývat mozky nebo vás k něčemu nutit. Ale přemýšlejte o tom, bavte se o tom a když si uděláte svůj názor, tak za ním stůjte a hlaste ho. Protože může se stát, nemusí, ale může se stát, že ta pozitivní evoluce fakt spustí proces, který ve výsledku té naší zemi pomůže, a co zemi, nám všem pomůže, aby se líp žilo. Takže když půjdete a budete o tom přemýšlet, ten efekt, který tady popsal Ctirad, jako byl právě u smlouvy Akta, tak vlastně by tady mohl zafungovat nádherně. Máme takový malý pravidlo, že vždycky asistentky pod vedením tamhle sedícího Honzy, jestli se nepletu, spolupořadatele z agentury Okto, že vyberou 10 inspirativních názorů, jejichž autory odmění malým dárkem. Až skončí přednáška, nebudeme tady zdržovat nějakým ceremoniálem, tak ty, které přečtu, prosím vás, přijďte sem, dostanete dárky, které pro vás máme nachystané. Já bych jen v rychlosti přečetl. Jan Novák napsal: chtěl bych, to jsem zvědavý, kolik jich bude. Chtěl bych být nápomocen při prosazování nového volebního zákona. Mohu tomu věnovat mnoho energie. Bezva. Je tady otázka, jestli jste již udělali analýzu toho, jakými způsoby se mohou zlojedi bránit. Fakt už není čas, chci jenom říct, dělali jste tu analýzu, ano nebo ne? Nemají šanci. To je dobrý. Michal Přikryl: snažím se chovat, jak nejlépe umím, dle zásady, co se nelíbí mně, nedělám druhým, a dle obecných zásad slušného chování. V poslední době se snažím zasadit pozitivní semínka v duších unavených a utrápených. A třetí, který ocituji, Jan Synák: dělám to, co ostatní nedělají, protože to není zaplaceno. Preferuji dobrou morálku před špatným zákonem. Snažím se identifikovat blbost a omezit její nákazu. Nikdy jsem nikoho neuplatil a žádný úplatek nevzal. Nechci být ovcí v uvozovkách v hrdém stádu. To je dobrý. A
A další, které bych sem pozval, Kamila Fischerová, Olga Kavanová, Miroslav Kolář, Lenka Coufalová, Martin Holčík, Pavel Dvořák a Ivana Blašková. Až to tady skončí, prosím vás, přijďte sem k pódiu, máme pro vás připravené dárky. Já se moc omlouvám vám všem, kteří jste neměli možnost položit svoji otázku a slyšet na ni odpověď. Opravdu jsou to 2:10, teďka už v tuto chvíli, takže bych to nechtěl protahovat. Poslední slovo bych chtěl dát pánovi, který nás sem všechny pozval a který to všechno platí. Ne, to není žádná legrace, to je na místě, aby zaznělo. Díky moc. Úžasný prostě a Brno teda musím říct, že možná neřeklo, že delže nebo to, jak se to, ale to je to jasný, že to je, je jasný, že to je naprostá samozřejmost, protože to bylo naprosto úžasný od vás. Já vám ještě jednou děkuju za nás všechny, děkuju. A dovolte mi závěrem zdůraznit jednu věc. Vy lidé, kteří sem přišli, vy jste ti zodpovědní, ti skvělí, kteří si to uvědomují, tu svoji zodpovědnost. Klíčové je, aby těch nemusí být všichni jako vy, určitě ne, stačí, když prostě budou z desetiny nebo z 5% tací zodpovědní, jako jste vy, co jste zde přítomni. Ale my potřebujeme tu širokou veřejnost a proto bych vás chtěl poprosit, abyste byli nejen skvělými těmi, co chápou, co jsou ty přijímači, co to vnímají, ale abyste byli schopni dál ty vlny šířit, abyste o tom mluvili, abyste byli vlastně zesilovači těch pozitivních vln a pokusili se je přenést i na další lidi, kteří třeba potřebují pomoc s tím, aby si uvědomili, že zodpovědnost je nutná pro nás, pro všechny. Ještě jednou díky. Karel Janeček, Radim Jančura, Tomáš Mitáček, Ctirad Hemelík. Děkujeme vám. Mějte pěkný večer.